Jste, pane Junku, vstával, to vypadalo jako, že si chcete ten potlesk trošku užít, tak nevím, jestli byl přesně jenom pro vás, ale byl asi pro všechny, předpokládám, zcela demokraticky. Tak, přátelé, dobrý večer, no, podvečer, jak chcete. Vítám vás na dnešní ústecké debatě kandidátů do vašeho, tedy ústeckého zastupitelstva. Já, když dovolíte, začnu osobně, moje jméno je Jakub Železný. Že to nebyla nějaká předzvěst něčeho zlého. Já v civilu pracuji jako moderátor České televize, jako vedoucí týmu moderátorů zpravodajství České televize a nepocházím z Ústí nad Labem. Máme tam pár kolegů, kteří pocházejí z tohoto kraje. Já mám tu, obvykle říkám výhodu, tady trošku nevýhodu, že žiju ve městě a ve čtvrti, do které jsem se nepřistěhoval, kde jsem se narodil, to znamená v Praze 5 na Smíchově. Jinými slovy, nebudu si tady během dnešního večera vůbec hrát na odborníka na ústecké problémy a na ústečáka. Naopak, budu moc rád, když mi s tím vy pomůžete a když otázky, které budou směřovat na kandidáty, paní Tomková, nebudu vám vadit, že budu říkat kandidáty, jste jediná žena, takzvané genderové maskulinum se tomu říká, děkuju. Na kandidáty, když mi s nimi pomůžete. Ta témata, asi víte, témata jsou, řekněme, sociálně bezpečnostní. Samozřejmě, pokud budete mít chuť se bavit o něčem jiném, pokud to kandidáti zvládnou, tak jistě rádi odpovědí i na jakékoliv jiné dotazy. Pořadatelem je ústecká pobočka Člověka v tísni, nacházíme se v multifunkčním budoucím, a to bych Ústí velmi přál, budoucím krásnému multifunkčním prostoru Hraničář. Tak. Teď tedy k tomu, jak by to dnes mělo večer vypadat. Nejprve tedy téma bydlení, potom téma bezpečnost a potom dotazy z publika na tato témata nebo na jakákoliv, která vy budete cítit, že byste chtěli tady zvednout. Na úvod, každý ze zde zúčastněných bude mít jednu minutu na představení a na závěr bude mít každý jednu minutu na vyslovení nějakých tří tezí, které by v případě, že on bude v Radě města Ústí nad Labem, chtěl, respektive chtěla prosadit. Ještě než vám představím kandidáty, tak mi dovolte poslední osobní poznámku a bude to moje nejdelší promluva, už pak budu fakt mlčet a dávat jenom slovo a hlídat čas. Já při těchto debatách obvykle říkám, když se mezi sebou pohádáte v pořádku, když to bude korektní, budete mít vzájemné argumenty, budu moc rád, když ta debata bude trošku jiskřivá, nemám problém. Pokud někdo z vás, vážení kandidáti, bude používat argumenty takzvaně ad hominem vůči někomu, kdo tu není, dobře, ale prosím do jisté míry a korektně, protože ten někdo se nemůže třeba bránit. V případě, že vy budete chtít říct něco ostrého někomu z kandidátů, pokud to nebude urážlivé, ale kritické, nemám s tím absolutně problém. A platí pro vás to samé, co pro kandidáty. Jedna důležitá teze ale na začátku. Nepřipustím, dámy a pánové, v té debatě absolutně nic, co by mohlo zavánět jakoukoliv nesnášenlivostí, nebo dokonce jakoukoliv xenofobií, či snad přímo rasismem. A zase prosím pěkně, není to proto, že by vám přijel Pražák něco kázat. Já jsem vyrůstal ve čtvrti, kde je velmi silná romská menšina. Takže já o soužití s Romy něco vím a o soužití s, řekněme, sociálně komplikovanějšími skupinami lidí. Prostě vím a umím si spoustu věcí představit a třeba i pochopit, ale má to své hranice a má to své meze. A ty já tady budu velmi striktně hlídat, jakožto člověk, který celý život velmi aktivně proti rasismu bojuje. Děkuju, omlouvám se za tu výhrůžku, ale chtěl jsem, aby to na začátku padlo. Tak, to je úplně všechno ode mě a teď už mi dovolte, děkuju. Kandidáti jsou seřazeni tak, jak jdou jednotlivá čísla vylosovaná pro volby do zastupitelstva Ústí. Takže čisté Ústí zastupuje pan Tony Koluch. Dobrý večer. Ústecké fórum občanů reprezentuje pan Jiří Madar. Vítejte. Hnutí ANO, nebo chcete-li ANO 2011, zastupuje paní Iveta Tomková. Vítejte. Subjekt s názvem Severočeši Ústí nad Labem reprezentuje pan Miroslav Junek. Dobrý večer. Za stranu svobodných občanů, nebo jak oni si zkráceně říkají, za svobodné, je tady pan Martin Novák. TOP 09 a pan Radim Burza. Vítám i vás. ODS a pan Libor Turek, dobrý večer. A konečně pro Ústí pan Martin Hausenblas, vítejte i vy.
Jinak projevy sympatií, případně nesympatií, pokud nepřesáhnou nějakou únosnou míru, naopak velmi vítáme samozřejmě. Já myslím, že hlavně kandidáti to vítají. Důležitá věc. ČSSD, Komunistická strana pro sport a zdraví, KDU-ČSL, Ústečané a politické hnutí Obroda. Pokud vám zde chybějí, chápu. Všichni se ale řádně z dnešní debaty omluvili, respektive jejich relevantní zástupci se omluvili, takže je tímto omlouvám. Prostě se nemohli téhle debaty zúčastnit. Ta debata možná bude o to svižnější a rychlejší. Snad jsem na úvod na nic nezapomněl, dámy a pánové, a teď tedy poprosím každého z kandidátů a začneme od vás, pane Koluchu, aby byl tak laskav, vzal si do ruky mikrofon, neskoumal, jestli funguje normálně, aho, to je taková klasika, jo? Všichni Češi vezmou mikrofon a udělají. Na druhou stranu je pravda, že řečník a technik bývá to nejhorší na každé akci, to já vím, teda technikům se omlouvám samozřejmě a vám dopředu taky. Ano. Omlouvám se, samozřejmě, Radim Bzura. Já se velmi omlouvám. Já jsem vycházel z toho, že TOP 09 měla kdysi ministerstvo financí, pod které pražská burza cenných papírů spadá, a tak jsem, no, lepší omluva, větší pitomost mě nenapadla. Omlouvám se panu Bzurovi, ale pan Bzura se neozval a nekamenuje mě zatím. Omlouvám se vám. Přežil jste to? Dobře. Takže panu Bzurovi na začátek dáme minutu a 5 vteřin jako bonus, jako bonifikaci za to, že jsem mu zkomolil jméno. Já myslím, že těch 5 vteřin demokraticky všichni ostatní zvládneme. Ano? Tak. Jsou to všechny technické poznámky, dámy a pánové, tak poprosím pana Kolucha, máte 1 minutu na představení sebe, případně vašich hlavních programových tezí, a tamhle odtud zazní zvonec a minuty bude konec. Prosím. Dobrý večer všem, jmenuji se Tomáš Koluch, je mi 45 let, narodil jsem se v Děčíně, avšak po návratu z vysoké školy od roku 92 jsem v Ústí nad Labem. Stejně jako vy, koukám na televizi a vidím ty šílené věci od poslanecké sněmovny, která se propadá až do komunální politiky, kdy například primátor tohoto města je trestně stíhán. Pak máte 2 možnosti. Nadávat stejně jako možná všichni u hospodách, u televize a nedělat nic. A nebo zkusit v tom věku, kdy mi je 45 let, nabíjí své zkušenosti, schopnosti a snad i nějakou praxi, aby se to moje okolí zlepšilo, abych mohl říct, jsem Ústečan a něco proto dělám. Proto jsem přijal nabídku z té Ústí a kandiduju pro něj, abych se zlepšil toto město. Děkuji. Děkuji vám. Ani nevyužil pan Koluch svoji minutu, je to na vás samozřejmě, to vás nebudeme nutit, pochopitelně, ale ta minuta je vám k dispozici. I vám, pane Madare, prosím. Já si vezmu jeho čas, když tak teda. Ne, takhle to nefunguje, prosím. Tak i za mě dobrý večer, mé jméno je Jiří Madar, jsem lékař, pracuji tady v Ústí nad Labem, provozuju tady ortopedickou praxi už roky a řídil jsem nějakou dobu tuto nemocnici v Jihlavě, v současné době pracuji jako ředitel ústecké polikliniky. Myslím si, že osobně mám hodně zkušeností s komunikací, s řízením a tyhle zkušenosti bych chtěl spolu se svými partnery v našem hnutí využít pro toto město a pro jeho občany. 10 let jsem už mimo komunální politiku, ale jak řekl tady kolega přede mnou, nedá se na to dívat. Proto jsme se začali scházet s pár lidmi, začalo to u piva samozřejmě a rozhodli jsme se, že se nechceme za sebe stydět. Že něco uděláme, něco zkusíme. Buď to lidé pochopí, anebo nepochopí, ale my si budeme moct říct, že jsme to zkusili. Proto jsme založili Ústecké fórum občanů, jsme odborníci, nejde nám o místa, máme všichni svoji práci, máme jí dost a chceme pomoct. To už je ten zvonec, ano, děkuju. Pochopitelně, pokud dokončíte větu, tak je to v pořádku. Děkuju. 60 vteřin pro úvodní představení Ivety Tomkové a hnutí ANO, prosím. Dobrý večer ještě jednou. Já se jmenuji Iveta Tomková, kandiduji za hnutí ANO jak do obecního zastupitelstva v Neštěmicích, tak i do městského zastupitelstva města Ústí nad Labem. Pracuji na úřadě městského obvodu v Neštěmicích, přesně jsem vedoucí přestupkového oddělení, čili k dnešní problematice doufám, že budu mít blízko. Jsem rozvedená, mám 2 děti, 1 malou vnučku a proč jsem vstoupila do komunální politiky, to je jednoduchý, prostě jednoduše, mám toho dost. Když to sleduji z pohledu vlastně zaměstnance úřadu, tak i člověka, který ve městě žije, myslím si, že nemá cenu jen doma nadávat a stěžovat si, ale prostě vstoupit do komunální politiky. Takže to je, myslím, že to je. Děkuji vám, ani vy jste nevyužila celou minutu.
Předpokládám, pane Junku, že stačí, když místo Severočeši Ústí nad Labem budu říkat jenom Severočeši. Stačí to, v pořádku. Vy máte, prosím, minutu k dispozici. Je vaše. Já bych vás chtěl všechny pozdravit. Jmenuji se Miroslav Junek a kandiduju, tak jak na Cedulce, za Severočechy Ústí nad Labem. Já jsem rodilej Ústečák, narodil jsem se v Ústí nad Labem a většinu času jsem strávil na Střekově, za který také kandiduju, na starostu tohoto obvodu a současně s tím kandiduji taky do městského zastupitelstva. Já bych ještě využil toho času, který mám, že jsem hodně rád, že jsme se sešli tady, protože já už jsem tyhle prostory bral jako zapomenutý, který skončí někde na smetišti dějin a bylo by to líto, protože jsem sem chodíval na Vinetu a mám tady ty nejlepší nostalgické vzpomínky. Nicméně do politiky jsem šel, protože už mě začal štvát ten život v Úzký, začal mě štvát korupce, začalo mě štvát tunelaření, začaly mě štvát ty miliony, které otekly nám. A říkal jsem si, co by se stalo, kdyby ty miliony zůstaly v tom městě, kdyby přišli tam, kam mají přijít. To znamená pro děti, to znamená na údržbu zeleně, to znamená na osvětlení, to znamená na zvelebování města. A protože se to... A já končím. Dobře. Já myslím, že ještě během večera budete mít čas své teze rozvinout. Děkuju vám, že jste využil tu minutu. Za Svobodné Martin Novák, i vy máte 60 vteřin. Prosím, mluvte. Dobrý večer, jmenuji se Martin Novák, je mi 30 let, bydlím v Olšinkách, což je část Třekova, za který také kandiduji. Jako číslo jedna jsem také na kandidáce do městského zastupitelstva. Jak tady všichni řekli, jejich cílem, proč vstoupili do politiky, je, že je všechno štve. Mě to neštve, já bych jenom chtěl prosazovat politiku svobodných na komunální úrovni. Chtěl bych prosazovat to, aby k sobě lidi měli blíž, aby se chovali slušně. A samozřejmě, abych jsme nějakým způsobem tady nastavili taky trošku lepší tu komunikaci ve městě. Jinak původním zaměstnáním momentálním jsem pracuji v mezinárodní softwarové firmě jako projektový konzultant. Zbytek času, jestli mám, mohu vám zatancovat, ale už mi to nezbylo. Znělo to lákavě. Myslím, že i voliči by to ocenili, ale tak jste to měl zkrátit už předtím. No. Ne, dělám si legraci. Děkuji moc krát za vaše úvodní prohlášení. A pan Bzura má teď 1 minutu a 5 vteřin. Byť by to všem se nelíbilo, tak já prostě nedemokraticky těch 5 vteřin mu teď rád dávám k dispozici navíc. Prosím. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem rád, že jste si udělali čas a přišli jste. Já jsem Radim Bzura, je mi 39 let, jsem z Ústí nad Labem, mám 3 děti a ve městě pracuji. Kandiduji za TOP 09, která nabízí přátelskou, otevřenou politiku. Chceme zpřístupnit radnici lidem, chceme zcela určitě otevřít všechny smlouvy veřejné kontrole, tak aby byly v registru smluv. Nabízíme spolupráci s podnikateli, s místní univerzitou, která dneska není vůbec vidět a nevyužíváme potenciál 10 000 studentů, kteří zde žijí s námi, které velmi často opouští město. A chtěli bychom vést komunikaci se všemi, kteří mají zájem pro naše město Ústí nad Labem něco udělat. Tenhle ten prostor je důkazem toho, že těch lidí kreativních, kterým o město a o to, co se tady bude dít, jde, je důkazem v podstatě a i to, že jste si při pondělním večeru udělali čas a přišli sem. Takže my vám toto nabízíme, zcela určitě budeme otevření komunikaci a spolupráci a byli bychom velmi rádi, aby tento stěžejní okamžik v pátek a v sobotu byl opravdu vykročením do nového období, do nějaké nové etapy. A já děkuji. Využiji 5 vteřin, co jsem měl navíc. No, teď už jich máte. Poděkoval bych panu Kadeřábkovi za to, co dělá pro město, za to, že se mě zastal. Jo, děkuji. Tak, byl jste v toleranci, dobře, tak prosím. Libor Turek za ODS má také minutu, prosím. Dobrý podvečer, dámy a pánové, tak mé jméno je Libor Turek, je mi 43 let, jsem rozvedený a bezdětný. Pracuji v současné době jako místostarosta toho největšího centrálního městského obvodu, tady v Ústí nad Labem, a předtím v tom období 2006 až 2010 jsem byl náměstkem ústeckého primátora. Já jsem rodilý Ústečák, v Ústí jsem se narodil, studoval jsem tady gymnáziu, potom jsem pokračoval v Praze na Vysoké škole ekonomické, kde jsem potom i obhájil doktorát z ekonomie v takové oblasti inovačního chování českých průmyslových podniků. K mým koníčkům patří hlavně sport, když v současnosti na to mám už relativně méně času a
četba. Já jsem přesvědčen, kandiduji za ODS a jsem přesvědčen, že jsme sestavili takové kandidátky, které mají co Ústečnou nabídnout. Děkuju. Posledním, kdo využije svých 60 vteřin na úvod, bude Martin Hausenblas z Proústí. Prosím, je to vaše. Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Martin Hausenblas, jsem Ústečák, po 14 let tady pořád žiju, pocházím původně tady z Děčína, jsem svobodný, bezdětný, je mi 40 let a jsem vlastně podnikatel, mám jednu firmu, která se zabývá prodejem reklamního textilu, Adler, možná znáte, a druhá společnost je Liftago, a to je nový startup, který rozvíjím zejména v Praze a týká se optimalizace dopravy ve městech. Jinak jsem vlastně součástí hnutí Proústí. Proústí je skupina občanských různých aktivistů, kteří vlastně přestali stíhat, reagovat a řekli, musíme převzít odpovědnost, takže mezi našimi řadami najdete lidi ze Střekova, kteří zabránili v stavbě supermarketu, z Vaňova, kteří řeší svah a dálnici, ale také stop tunelům, kteří řeší územní plán Vadný, lidé okolo Habráku a další lidé z platformy I Love Ústí. Mezi naše poslední výsledky patří vyvolání ústeckého referenda, možná jste zaznamenali, je to referendum ohledně zákazu hazardu, a nebo třeba také oprava hraničáře a záchrana Činohráku. Děkuji. Děkuji. Tak jsme se, dámy a pánové, dozvěděli o každém z kandidátů i docela osobní věci. Jestli jsem dobře pochopil, paní Tomko, vy jste babičkou? Ano, tak to tedy jsou dneska hodně mladé babičky, to tedy jako ne, že bych vám chtěl nějak lichotit, ale jako to tedy. Však mě 41 let, jsem svobodný a otcem jednoho dítěte, aby to bylo teda kompletní, ta anaméza lidí na pódiu, ale teď se pojďme přece jenom víc bavit o vašich programech a tedy o tom, jak se ta témata, která bychom dnes měli hlavně probírat, do vašich programů promítají nebo naopak nepromítají. A já zkusím začít zase u pana Kolucha a uvidíme, kam se nám ta debata třeba na téma bydlení posune. Bydlení, sociální bydlení nesmí být zneužíváno kriminálními živly. Máte, pane Koluchu, vy ve vašem programu. To zní jako teze, která je asi obecně přijatelná, ale co konkrétně si pod tím představujete tady v Ústí nad Labem, jak toho chcete dosáhnout? Děkuji. Já vím, že mám na to hrozně krátce času, abych to vysvětlil, ale když dovolíte něco z mý vlastní praxe, nebo spíše ze zkušenosti, vždycky hasíme jenom požáry. Vidíme ubytovny, ten bordel a tak dále a říkáme si, jak je to možné. Jak je možné, že k tomu tak došlo, že po třech letech je ten barák úplně zdemolovaný? Jak je možné, že tamhle je takový bordel? A já vždycky říkám, oni nejsou vinni, ty, anebo říká teďka jakýkoliv jméno, řeknu ti výtržníci, abych to řekl obecně. Vinni jsme my, protože my jsme k tomu dopustili, že jsme důsledně hned na začátku nepodchytili ten stav, že jsme nešli již po první nebo dvou měsících neplacení a řekli, podívej se, děláš tuhle chybu, to se ti nemůže vymstít, a respektive to se ti nemůže vyplatit. A za třetí ten bod je, že přece prevence je to důležité, znamená říct těmto lidem, že sociální dávky nejsou jejich zdrojem obživy, že počet dětí nemůže být jejich zdrojem obživy. To znamená, já tvrdím, že na začátku všech těch problémů je, že radši jdeme a nekoukáme na to. Promiňte, pane Kluchu, chápu ten rozbor, ale co třeba opravdu nějaké řešení? Zatím jsem v tom, co jste říkal, slyšel pouze to, že řeknete, musíš si uvědomit, že takhle žít nemůžeš. To je fajn, ale to nepředpokládám, že hlavní teze vašeho programu. Postavit sociální ubytovny bych doporučoval ve třech takových etapách. A ta první etapa, to nejsou jenom černí, bílí a tak dále. Do té první etapy může spadnout každý. Člověk nezaplatí alimenty, rozvede se a je mezi nezaměstnanými. Respektive nemá střechu nad hlavou. A teďka co s ním? Když mu nepodáme tu ruku, tak on jako zvíře začne krást, ne že by musel, ale že vlastně potřebuje. Jiným slovy, první typ ubytovny bude pro lidi, kteří do toho padli nechtíc, a ukázat těm lidem, že když se budou snažit a zapojit do veřejného života, do jakékoliv alespoň částečné práce, že z toho může vybřednout, protože jakmile on jednou zabředne do této situace, už nikdy nevybředne. A ukazovat závěry, že chaos, bordel a tak dále, a dělat tam represe, posílat policii, to můžeme posílat policii, ale nic se nevyřeší. Dobře. Ještě se dostaneme určitě k tomu tématu dál. Já jsem chtěl nějakou od vás základní tezi, která by odrážela to, co máte v programu. Pane Madare, ubytovny. Ve vašem programu je cíl dostat majitele těch ubytovacích zařízení a zároveň klienty pod tlak a pod kontrolu. Zase prosím o pokud možno konkrétní odpověď, jak
si to představujete, že toho dosáhnete? Já jsem vždycky konkrétní až moc, ale skutečně pragmaticky. My tady musíme řešit tu roli státu. To si musíme všichni uvědomit, že jsou věci, které my jako občané tohoto města nebo i politici neovlivníme. Stát nám nadiktoval ty podmínky, které dneska jsou, a my se musíme snažit v nich pohybovat. To znamená, že my máme v programu našimi odborníky zpracovanou tezi, a která byla využita v mnoha městech, už teda v České republice. Od roku 2010 je novela zákona o poplatku z ubytovací kapacity. Město Ústí doteď nevyužilo, na rozdíl od mnoha dalších měst. To si myslím, že ty 4 roky jsme propásli, a proto máme připraven návrh této vyhlášky. To znamená, že ty lidi, nebo ty provozovatele těch ubytoven, budou muset platit poplatky. Že? My nevyřešíme a podporujeme teda stát a parlament a senát, aby změnili zákon, to znamená, aby sociální dávky šly ne na člověka, ale na metr ubytovací plochy. To si myslím, že role státu a role naše je udělat tuhletu vyhlášku. Musíme to dostat pod kontrolu, a co bychom rádi prosadili, aby tyhle ty sociální, takzvané sociální ubytovny fungovaly opravdu prioritně pro občany tohoto města. Ano. Aby se nám sem nestahovali prostě obyvatelé z okolních ještě měst. Se dostaneme v dalším kole k těm konkrétnějším věcem. Já jsem chtěl nějakou prostě konkrétní odpověď. Děkuji. Stačí za ní. Stačí. Zatím ano. Mimochodem napsal jsem si tady, píšu si zkratky vašich politických subjektů u vás, tady jsem napsal UFO, tedy UFO, to je v pořádku? Ano. Jo? Ano. Nevadí vám to? Naopak. Dobře, v pořádku. Já teď na to tady koukám, UFO, tak jenom mě vykouklo. Ano, paní Tomková. Váš názor na ubytovny, já jsem si tady přečetl spoustu informací i konkrétně o vás, i konkrétně o vaší práci, ale ty ubytovny nebo ten problém sociálního bydlení předpokládám, že asi znáte, takže jaké je konkrétní řešení hnutí ANO pro Ústí v této oblasti? Samozřejmě znám tuhle problematiku, já osobně tady zastávám názor, že ubytovny nemají sloužit trvalému bydlení. Jo, rozhodně ne. Tohle to je místo pro přechodný pro mě bydlení, nikoli pro trvalý, a bohužel privatizace, která spustila ten velký boom, rychle se zbavme obecního majetku, dejme ho do soukromých rukou, nás přivedla do situace, ve které dneska jsme. Bohužel, čili promiňte, něco jako tedy větší množství městských ubytoven v gestci města? Ne, v žádném případě, jak to já si myslím, rozumět? Že ubytovna v žádném případě nemá sloužit k tomu, aby v ní žili například seniori. Ale počkejte, promiňte, když jste řekla, že tedy to byla rychlá byty, privatizace. Byla to chyba. Aha, dobře. Byla to chyba. Dobře. Město nedisponuje vlastními byty. Všechno to rozprodali, dalo by se říct, že to, co nám tady zůstalo, to je jenom zbytková část. Dneska, když za vámi na úřad přijde kdokoliv, například senior, člověk, obě domácího násilí, kdokoliv, vy mu nemáte co nabídnout. Nemáte, protože nemáte byty. Nikdo na to celý léta nemyslel a vyhrotilo se to až do dnešní situace, v jaký jsme. Já osobně nezastávám názor, že lidé by měli žít na ubytovnách. Myslím si, že by se město o své občany mělo umět postarat. A propo zákon o obcích to také městu ukládá, že by mělo opečovat o, tak on se na to podívám ještě jednou, jestli vám to nevadí, o to, aby lidé byli zajištěni jak po stránce sociální, ale i bytové. Dobře, čili, teď je, můj názor je ten, otázka, když se k tomu vrátím. Jestli dovolíte, já zkusím zvolnout otázku z toho, co jste řekla. Znamená to tedy, že by město mělo teď investovat do nějakých bytů? Protože předpokládám, že nebo bude zpátky odkupovat nějaké byty? Určitě, kde by byla ta cesta? Určitě ta cesta tady je. Jiná města apropo už k tomu přistoupili, řešili otázku bytové politiky, bylo to město, myslím, Praha 1, tam má sociální byty, pro osoby, které se dostanou do sociální nouze. Dobře, dovolím si tvrdit, že Praha 1 přece jenom je trošičku jiný typ municipality než Ústí. Dobře, mají na to peníze, dobře, ano, ano. Velmi bohatá municipalita zase na druhou stranu. Ano, ano. To centrum Prahy. Ale já si myslím, že město by mělo přistoupit na cestu deprivatizace. Dobře. Deprivatizace dělám si poznámku. To zní trošku jako deprivace, ale deprivatizace. Deprivatizace. Ano, já tomu rozumím. Ne, to je odkupování. Myslím, že tomu všichni rozumíme. Pojďme to trošku zrychlit, ještě se k tomu dostaneme. Jsem si chtěl v každém tom prvním kole udělat jako takový sondu do vašich názorů a pak se k ním ještě dostaneme hlouběji. Severočeši říkají, pane Junku, že nebudou financovat z prostředků města do vyloučených lokalit peníze, které nic nepřinesou. Takže co by mělo město udělat, ale zvláště třeba v otázce těch ubytoven?
a toho bydlení na okraji, tak říkající? Ono s tím souvisí více věcí. My jsme začali vytvářet pro takzvané nepřizpůsobivé občany, jsme začali vytvářet takzvané adresy, takové ty místa se špatnou adresou. Dneska už dochází nám i to, že lidi z těchto oblastí těžko hledají pracovní uplatnění, protože právě figurují na těch místech s tou špatnou a závadnou adresou. Počkejte, to znamená, že mám rozumět tomu, že to je tak jednoduché, že přijdu někam se ucházet o práci a řeknu, já bydlím třeba na Neštěmicích někde, nebo já nevím kde, v nějaké horší ulici třeba, a rovnou ten člověk, jak si je ocejchován? Je. Já jsem přesvědčený o tom, že je. Protože my jsme vytvořili vlastně taková místa, která nejenom, že jsou v té lokalitě špatně zaknihovaná, jsou to lokality, kde ty nepřizpůsobiví občani jsme dali stranu, a jak tady navážu na paní kolegyni, my jsme se zbavili toho zlatého středu za vlády ODS, jsme se zbavili veškerého majetku, který sloužil lidem k bydlení, a udělali jsme to, že jsme to rozprodali do soukromých rukou tak, že ty vlastníci těch bytů ty byty potom nabízeli za mnohonásobně vyšší ceny těm lidem, kteří dneska na těch ubytovnách skončili. Zase se vracíme k nějaké analýze. Prosím, zkuste sformulovat tedy nějakou tezi do budoucnosti, co by s tím Severočeši chtěli dělat, s tímto problémem, který jste právě teď popsal. Já budu tady možná opakovat to, co už tu bylo řečené. Já si myslím, že cesta je nečekat na zákon, který bude platit od roku 2017, ale opravdu za pomocí obecně závazných vyhlášek a jiných nařízení za prvý zpřísnit provoz ubytoven a za druhý vytvářet sociální byty, protože dokud nevytvoříme sociální bydlení pro ty ekonomicky slabé skupiny, tak se nám ty lidi budou vždycky zdržovat na těch ubytovnách. Pojďme dál, děkuju. Dostaneme se k tomu tématu samozřejmě ještě dál. Poprosím tedy pana Nováka, aby byl tak laskav za Svobodné. Přiznám se, že není úplně moc dohledatelné téma třeba sociální bydlení ve vašem programu, konkrétně pro Ústí nad Labem. Teď tedy se vás nechci dotknout, ale znamená to, že to pro vás není tak zásadní téma, protože vím, že vaším, řekněme, celostátním tématem jsou spíše otázky našeho členství v EU a takové ty, řekněme, hodně velká témata, nebo vysoká samozřejmě, témata. Samozřejmě, ale jedním z důvodů, proč my na tohle téma, řekněme, nějak úplně necílíme, je ten, že z našeho pohledu není problém na straně města, nebo nedej bože, na straně majitelů ubytoven, kteří jsou kriminalizováni, ale je třeba říct, že oni pouze využívají ten systém, který je momentálně nastavený na celostátní úrovni. Jo, takže řešením problému s extrémně výnosnými ubytovnami, jak se dneska moderně říká, může být pouze kvalitněji nastavená legislativa a způsob vyplácení různých sociálních dávek. Počkejte, ale promiňte, legislativa a dávky, to mi teď trošku nejde dohromady, protože ty dávky nepochybně nepobírají ti majitele těch ubytoven. Já vím, právě, že jakoby to spojuji, ale já jsem to pochopil, takže i vy to spojujete, jo, v tuhle chvíli. Vy jste říkal, že vlastně ti za to nemůžou, protože jako jenom využívají nějaké díry, ale pojďme s těmi dávkami něco udělat. Mě by tedy zajímalo, co byste spíš udělal s tím, aby nebylo zneužívatelné to majetkové právo k nějaké té ubytovně. Samozřejmě. Jak jsem říkal, jde o to, že podle našeho názoru, podle názoru Svobodných, je účinné řešení tohoto problému možné pouze na celostátní úrovni. Teď vyšla novela zákona o dávku na bydlení, příspěvku na bydlení, nejsem si jistý přesně, jak se to jmenuje, omlouvám se, která nějakým způsobem určuje, že se nebude platit na člověka, ale na metr čtvereční nebo na obytnou místnost. Řekněme, že tohle to může být taková první vlaštovka, která sníží ty peníze, které jdou na tohleto bydlení v ubytovnách. Ale ten problém s těmi majiteli těch ubytoven jste mi trošku ještě nerozklíčoval. Nebo ten vy nevidíte jako problém? Máte tedy pocit, že se jedná o, chápu, že vaše strana má ve svých programových prioritách téměř absolutní svobodu podnikání, ale je tohle podnikání opravdu tím typem podnikání, které by sebevědomý demokratický stát neměl, když ne omezovat, tak jenom, řekněme, ho velmi přísně sledovat?
aby nedocházelo k té situaci, kterou tady popisují i vaši předřečníci. Já vám rozumím. Já se snažím jenom upozornit na to, že momentálně je samozřejmě rozdíl mezi legálním, nelegálním a etickým, neetickým. A samozřejmě ne to, co je nelegální, může být etické a obráceně. To tak bývá. Jo? Tak to bývá, ano. A je to... Já se omlouvám, že se musím znova opakovat, pořádku. Ale pokud se nenastaví nějaký systém celostátní, který bude určovat, jakým způsobem se budou peníze za přídavky na sociální bydlení, nebo jak se to přesně nazývá, omlouvám se, nebudeme se točit vyplácet, na přesných termínech, jasně. Ano. Víme, o čem je řeč. Tak já momentálně prostě nemůžu z mého pohledu přijít za někým, kdo má ubytovnu a říct mu, ty to prostě nedělej to. Nemůžu mu to zakázat, protože Dobře, minimálně má oporu v zákoně. V pořádku. Pojďme dál k panu Bzurovi. Pane Bzuro, jaké řešení pro ubytování, řekněme, sociálně problematičtějších osob byste prosazovali vy v Ústí nad Labem? Zcela určitě to nebudou ubytovny, protože ubytovny by měly být pouze pro dočasné ubytování, nehledě na to, že pokud chceme nějak dlouhodobě působit a ty rodiny, které jsou v nějaké tíživé situaci a často po generace vyvést z tohoto problému, tak není řešení to, že se stěhujeme pod jednu střechu. Samozřejmě, jak říkal můj kolega po pravici, ten systém státu, jak to dneska je nastaveno, tomu nahrává. V roce 2010 bylo na systému dávek hmotné nouzi v Ústí nad Labem vyplaceno příspěvek na bydlení 27 milionů. Letos už to je 100 milionů. To znamená, i ten stát to stojí obrovské peníze, příspěvky na bydlení. A nesouhlasím s kolegy, že město nemá byty. Město samozřejmě svůj bytový fond zprivatizovalo v 90. letech, ale stále má 560 bytů, které vlastní městské části, třeba v Neštěmicích to je 375 bytů. Tyto byty ale bohužel nejsou využívány jako k sociálnímu bydlení, a jsou v podstatě nabízeny na volném trhu pronájmu. A další věc je ta, že samozřejmě cílem toho města nemůže být to hrotit tu situaci, koncentrovat ty lidi v těch daných lokalitách, v těch ubytovnách, ale je třeba jim nabídnout alternativu. A je třeba vytvářet nějakou dlouhodobou koncepci, aby ty lidi měli kde pracovat a měli kde bydlet, aby se pokud možno začlenili do většinové společnosti. Dobře. Já myslím, že to už začínáme tady mít témata s diskuzním potenciálem. Já si dělám poznámky, ale jestli souhlasíte, dámy a pánové, dojedeme to kolečko. A všiml jsem si, paní Tomková, že to je přesně téma, na které já vás pak budu chtít poprosit o reakci. Pane Turku, za ODS, jedna věta z vašeho programu, jestli dovolíte. Budeme usilovat o odkoupení ubytoven magistrátem města a zároveň prostřednictvím zákonodárců trvat na změnách v legislativě. Měl-li bych být trošku jízlivý, zákonodárců po posledních volbách tady zas až tak moc nemáte, takže tohle bych zatím trošku nechal pod čarou, ale jak si představujete to odkoupení ubytoven magistrátem? To si myslím, že taky může vyvolat neúplně souhlasné reakce potenciálních koaličních partnerů tady v Ústí. To určitě, to je část jednoho našeho obvodního programu, tato věta. Ale promiňte, je tam ta věta. Ano, no, je já tam bych si nedovolil říct, kdyby tam nebyla. Zaujala mě. Přiznám se, že tedy u ODS, já jsem nedávno moderoval jednu pražskou debatu a tam zase váš zástupce říkal, že by město nemělo vlastnit žádný ne, majetek, je, já toto nespochybnuju, že tam ta věta samozřejmě je, ale naši starostové, ono to totiž vyplývá z té praxe, protože naše starostka a starosta se s touto problematikou ubytoven de facto každodenně potýkají a oni vidí, protože samozřejmě to řešení je z části v legislativě vznikají různé, řekněme, akční skupiny, provádí se kontrola ubytoven a oni vidí, že s tím nemohou nic udělat, aby u těch ubytoven bylo čisto, aby tam byl pořádek, aby prostě nedocházelo k rušení nočního klidu, což jsou ty nejčastější entity, na které si lidi, sousedi stěžují v blízkosti těch ubytoven. Čili máte pocit, že taková městská ubytovna by negenerovala žádný problém, oni, protože by byla Městská ubytovna by zřejmě tento problém negenerovala, protože město by tu ubytovnu provozovalo, byl by tam dodržován nějaký, řekněme, ubytovací řád, byl by tam třeba vrátný. A otázka, jestli promiňte, pane Turku, nechci vám do toho skákat, ale jestli ten vrátný, pokud by to zrovna nebyl nějaký statný strážník městské policie, by dokázal tam ten... Já to nechci zlehčovat, prosím, a neberte to jako jízlivost, ale já si to jenom zkouším představit. Jestli by to město opravdu mělo tolik nástrojů,
nástrojů, aby reálně, nejenom na papíře, dokázalo v takové ubytovně zajistit skutečně pořádek a ne nepořádek, který asi v takových ubytovnách je? Ne, já myslím, že by to město dokázalo samozřejmě, že na to nástroje by potom mělo, kdyby tu ubytovnu, řekněme, odkoupilo a samo jí provozovalo. Ovšem, tady tu větu neberte jako nějakou větu, která hovoří o nějakém systémovém odkupování všech existujících ubytoven. Já mám takovou strašně nepříjemnou pro lidi vlastnost. Já si přečtu text a hned vyhmátnu to zrničko. Jo, to mám od mládí, to je jako jedna z mých mála vlastností, která já si myslím, že je dobrá a všichni nesnáší. Já osobně s nějakým odkupováním systémovým již třeba stávajících ubytoven nesouhlasím, protože samozřejmě by to stálo plno peněz. Vemte si, že já nevím, v centru máme 4 takové problémové ubytovny, na Střekově jsou 2 a v městském obvodě Neštěmice jsou taky 2, čili dobře, že to dává řádově 10, takže to není možné. Dobře, v pořádku. Děkuju. Pan Hausenblas jako poslední v tomto kole, takže i vás se zeptám, jaké máte řešení konkrétně tedy pro ubytovny a třeba které, abychom se už trošku dostali i do vzájemné konfrontace, které z těch řešení, které zatím zaznělo, máte jakousi výhodu, že mluvíte jako poslední, by vám konvenovalo? Já bych chtěl upozornit na to, že Ústí nad Labem prožívá úpadek. Nevím, jestli jste to zaznamenali, ale za poslední 4 roky se zrovna transfer na podporu živobytí zvýšil z 27 milionů na 100 za poslední 4 roky. To jsou ty nejchudší lidi. Týká se to 15 tisíc lidí v Ústí nad Labem, což je extrém. Chyby systémové, které se tady staly, samozřejmě nastavení státu, protože nastavení státu způsobuje odliv lidí z míst, kde je drahý živobytí, do okrajových částí, kde vznikají potom geta. Velký problém jsou ubytovny, protože ubytovny se stěhují lidi na jedno místo a vznikne vřet. Takže v zásadě podporovat další ubytovny je nesmysl. Promiňte, myslím, slovo vřet je možná trošku na hranici, dobře? Ale dobře. Když dovolíte, ale já si tady pomůžu z vašeho programu jednou velmi konkrétní větou, ano, která zní velmi, myslím, zase obecně přijatelně. Zajistíme, že město bude aktivně vytvářet podmínky pro důstojný život všech obyvatel, že se bude aktivně věnovat řešení situace těch rodin, které se pohybují na hranici existenčního minima a propadají se do v uvozovkách kolotoče exekucí. Myslím, že takhle vyslovená věta, víte, my máme tu zkušenost tedy na té celostátní úrovni, že v těch programech bývají velmi hezké věty. A to je ten důvod, proč my novináři se vždycky ptáme, ale konkrétně, jak si tohle představujete. Typický modelový příklad, prosím konkrétně, naplňte tuhle větu. Ústí nad Labem naprosto rezignovalo na svoje sociální funkce, město prodalo svůj bytový fond a nemá nástroje efektivní, které může nabídnout sociálně slabým lidem. Čím větší je chudoba, tím víc se naklání ta rovina a tím víc lidí padá do té sociální pasti. V té pasti do něj uvrhává hazard, proto je potřeba odstranit hazard z Ústí nad Labem a další problém je předluženost. De facto velmi problematický způsob, jak se zbavit svých dluhů. Je to velmi těžké z tohohle toho vybřednout. Město musí zajistit sociální bydlení. Řešení pro naše město konkrétně. V příštím roce budou 3 velké problémy. Za prvé dojde ke změně zákona ohledně transferu sociálních právě na podporu bydlení. To může způsobit to, že to původně lukrativní podnikání, které tady bylo v těch ubytovnách, přestane být lukrativní a ty lidi prosím vás nemají skrupule zakládat ubytovny a také nemají skrupule je rušit. To znamená, že oni je zruší a najednou ve městě bude velký problém. To je jedna věc, která může vzniknout. Druhý problém je, máme tady v hazardním stavu budovy v Ústí nad Labem, které můžou spadnout. Tomu, takže se dostaneme až v dalším kole. Ano, já jsem teď chtěl jen k těm ubytovnám. Dobře. Havarijní budovy, to bude další téma. Následující řešení. V současné době jsme tady v takové situaci, že kupní cena bytu je mnohdy za 100, 120, 150 tisíc za byt 3+1. Ty byty jsou rozprostřené po celém městě. Město může vzít zhruba 10 milionů korun a investovat do nákupu takhle získaných bytů a vytvořit si vlastně síť, která je rozprostřená po celém městě a která za zhruba 10 milionů korun můžeme mít 25 bytů, které jsou solidním sociálním standardem. Děkuju. A vytvořit si nástroje. Dobře. Děkuju vám. Děkuju pěkně. Poprosím vás, dámy a pánové, o nastavení tichých profilů na vašich mobilních telefonech, ať se vzájemně nerušíme. Sociální byty, to je téma, které zaznívalo v řadě vašich příspěvků. Například pan Bzura z TOP 09, v podstatě zkusím interpretovat, co jste říkal, jakože to město zase na tom není tak špatně z hlediska vlastnění bytů, chápu to tedy správně, takže i nějaké ty sociální byty by se možná našly, ale mám pocit, že paní Tomková v tu chvíli velmi nesouhlasila, protože ona to právě byla, která vyslovila tezi, že se město zbavilo plus minus všech bytů, interpretuju vás, samozřejmě vím, že jste to řekla trošku jinak, a že tedy by mělo dojít k jakési deprivatizaci. Takže co byste vy, paní Tomková, řekla na to, co říkal pan Zura? To je trošku v rozporu.
Tak pan Zora říkal, že v Neštěmicích je 380 bytů. Ano, to je pravda, ale obsazených. Ano, obsazených, ne volných. To znamená, že ty lidi z ubytovny se do těch bytů nemůžou nastěhovat. Město nemá byty, nedisponuje nimi, a jestli, pokud je tedy má, proč v nich ti lidé, co na těch ubytovnách bydlí, nebydlí v těch bytech? To je jedna věc. Jo. Dobře, ale tak nechme pana Bzura, odpovědět, i když to byla řečnická otázka, já budu rád, když se mezi sebou budete bavit. Ano. Prosím, pane Bzuro. Je samozřejmě právem města ty byty pronajmout, anebo samozřejmě právem města je ty byty nabídnout jako sociální bydlení. Pokud v Ústí je na prodej dneska několik tisíc volných bytů v cenových relacích od 100 tisíc, dalších obrovské množství dalších bytů je k pronájmu. Nevidím důvod, proč by město svůj bytový fond mělo využívat v podstatě, jak bych to řekl, na volném trhu k pronájmu a proč by ho nemělo využívat právě pro sociální bydlení, pro případně nějaké živelné pohromy, když jsou povodně a tak dále. Nechme prosím reagovat paní Tomkovou, jestli chcete. Přesně jak jste to Teko říkal, město má velké množství bytů, které jsou na prodej a za poměrně nízké ceny a právě proto si myslím, že bychom formou deprivatizace tyto byty měli odkoupit zpátky. Dobře, děkuji. Prosím v tomto pořadí. To je odkoupení bytů zpátky. Ano, hlásil se mi pan Novák, pan Hausenblas a pan Madar, tak prosím v tomto pořadí, ano? Já bych měl jenom takovou poznámku faktickou, co jsem tady vysledoval, že téměř všichni kolegové kolem mě by buď to deprivatizovali, nebo odkupovali, nebo cokoliv. V současné situaci, kdy městská kasa není na tom úplně dobře, si nemyslím, že je úplně nejlepší investovat další peníze do toho, aby město odkupovalo zpátky bytový fond. Dobře, ale potom tady stále máme ty ubytovny, jejichž majitele. Ano. Vy byste nepovažoval za, řekněme, nějaké problematické a pak tedy byty, které byste nechtěl kupovat, tak jako zase. Ne, já bych chtěl, bych na to navázal, že v současné situaci je na realitním trhu v Ústí nad Labem nespočet volných bytů. Já si myslím, že. Ale to asi tušíme, že nebudou klasické sociální byty za slušnou cenu. Že to nebudou klasické. No pozor, co je to slušná cena? Byt na normálním tržním realitním trhu je kolikrát nájmově levnější, než kolik teďka vychází dotované bydlení na ubytovně. Já se ptám, proč budeme řešit nějaký problém, proč se na to nepodíváme z druhé strany a neuděláme nějakou prevenci, ne? Vytvoříme třeba, řekněme, nevím, záchytnou síť, za pomocí máme tady neziskové organizace, máme tady odbory na magistrátu, to může být ta cesta. Jasně, pracovat s těmi lidmi dopředu a pomáhat jim. Dobře, zrychleme to prosím. Jo. Pan Hausenblas, pak pan Madar. V tomto pořadí jsem vám dal slíbil slovo, takže prosím, pane Hausenblas. Vy jste pokyval hlavou, měl jsem pocit tady před chvíličkou. Ano, no, já si myslím, že město ve většině případů, jako všude jinde, je mizerný hospodář. Trh řeší spoustu problémů, zná volný trh, zbyty, tržní nájemné, co nejsvobodnější funguje. Ale pak je tady ta sociální oblast, která je specifická. My tady máme 568 bytů a ty byty jsou obsazeny dlouhodobými nájemními smlouvami nebo dekrety. To znamená, že město vlastně nemá nástroj. A já jenom říkám, že my potřebujeme mít byty, které jsou okamžitě k dispozici, aby jsme měli kam sáhnout, protože dovolíte, pokud dojde k uzavření některých ubytoven, tak se ti lidi vyhrnou na ulici a budou bydlet v tělocvičně. Jestli dovolíte, tak na tohle bych nechal reagovat pana Bzuru, protože vy jste přišel vlastně s tím číslem něco přes 560 bytů a vaši oponenti vám trošku oponují v tom, že to ale nejsou byty k dispozici. Samozřejmě. A promiňte, pane Madare, pak dám slovo samozřejmě vám, jak jsem vám ho slíbil. Ano, jestli vydržíte. Děkuji. Samozřejmě trh vyřeší lecos, ale právě protože to je trh, tak není ta situace úplně běžná, když přijde romská rodina bez příjmu, že by majitel domu, majitel bytu jim pronajal byt s tím, že možná někdy dostane zaplaceno. To je prostě problém. Proto říkám, musí na to mít vliv město, který to může posoudit, má na to nástroje, jak strhávat nájem ze sociálních dávek a tak dále. To, že ty byty dneska jsou obsazený dlouhodobými nájemními smlouvami, to je prostě nešťastný stav, který samozřejmě lze změnit. Lze těm lidem buď samozřejmě, když ten byt opustí, už ho nenabízet znova, takže to v sociálním fondu a tak dále, protože samozřejmě někdo se odstěhuje, ten byt je znova obsazen, to je vidět v usneseních jednotlivých zastupitelstev. Nemusí se to dít, není potřeba ty byty, pokud někdo zemře, případně se odstěhuje někam jinam, znova obsadit. Je možné držet jako sociální. Samozřejmě je to dlouhodobý proces, je možný ten fond navýšit z těch 600 o další desítky bytů, které jsou volně na volném trhu za řádově naprosto směšné peníze. Dobře, my jsme
Pardon. V pořádku, děkuji. Pane Madare, to slovo jsem vám předtím odepřel, tak vám ho teďka dávám, prosím. Ne, já děkuji, já jenom, že jsme se v té diskuzi, my jsme začali s ubytovnama s kolegou, a jsme se přesunuli k sociálnímu bydlení. No, tak já myslím, že to jsou ale docela spojité nádoby, jestli dovolíte, a k ubytovnám se klidně ještě můžeme právě dostat. Proto jsem to chtěl využít a dostat se k tomu. Víte co, oni nás ty provozovatelé ubytoven předběhli, že jo? Protože ty vědí, jak dopadne zákon v České republice a vědí, že ubytovny padnou, tak co dělají? Kupují byty tady po městě. Všichni jste se s tím setkali už asi, je to na Střekově, v Neštěmicích, celý paneláky, na Klíši dokonce už to začíná taky. Tohle je to šílený. Já taky nejsem zastáncem toho, abych provozovalo město nadbytečný počet bytů. Já myslím, že ty byty stačí. Ale my tady všichni mluvíme i tady o tom sociálním bydlení. Uvědomil jste si někdo, co to je sociální bydlení? Neexistuje v tomhle státě definice sociálního bydlení. Naše moudrá vláda nebo všechny další to nevymysleli. Mě nekoukejte. Já nekoukám na vás. Já nejsem vaše moudrá vláda, já jsem celá nezávislý v tomhle. Ale čili já tvrdím, nebo my tvrdíme, protože to nedělám já tyhle věci, my na to máme odborníky, je potřeba jakoby říct, co to je sociální bydlení. Podle našich odborníků je to jakoby cena bytu, která je nižší než tržní, kterou definuje stát. A pak si řekněme, jako město teda, rozdělme si ty skupiny a řekněme teda tu potřebnost, to znamená, vypracujeme na základě analýzy jasnou koncepci sociálního bydlení pro dvě skupiny. Pro ty, kteří to potřebují finančně, pardon, já to dopovím jenom. Ano, jistě. Kteří to potřebují finančně a rozdělme je na handicapovaný seniory a sociálně slabí. A druhá skupina, podle nás, jsou mladí občané, kteří chceme, aby se sem do města dostali, aby sem šli pracovat, bydlet. Vytvořme podmínky na ty byty. Dobře. Končím. Děkuji. Severočeši, konkrétně tedy pan Junek, měl jsem pocit, že jste taky chtěl na to reagovat, ale hlavně vy jste byl taky jeden z těch, který mluvil o těch sociálních bytech, takže kdybyste mohli ještě tuhle tezi trošku rozvést a pak se mi hlásil pan Turek. A pak dám slovo i panu Koluchovi, který už dlouho nemluvil, takže nebuďte připraven jenom, jo? Já jsem chtěl říct, že pan Madar mi tady čte něco z prázdního listu samozřejmě, protože to, co řekl pan Madar, naprosto souhlasím. Děkuji. Říkám, prosím, to slovo s dovolením budu udělovat já, omlouvám se. Pane Junku, prosím, pak pane Turku, pak vy, pane Koluchu, ano, v tomto pořadí. Já jenom bych chtěl říct, že jsem byl trošku udivený tím počtem těch bytů, který má město ve své správě. Protože když se koukneme na obec Předlice nebo Trmice, nebo v současné době, když se koukneme na některé lokality na Střekově, tak zjišťujeme, že se vesměs jedná o naprosto vybydlené byty. To znamená, že jestliže by je město mělo někdy v budoucnosti provozovat jako byty sociální, tak do nich bude muset nejprve ty prostředky vložit. A my žijeme všichni v Ústí a víme, jak vypadá takový barák, do kterého město vložilo peníze. Ten barák vydrží první 2-3 roky a potom řešíme naprosto stejný problém. Takže nejprve by se mělo vyřešit to, zda ten člověk, který teda se u nás jeví jako sociálně potřebný, který se chce zřejmě vymanit z toho prostředí, ve kterém dneska žil, jestli je ten správný na ten sociální byt. Promiňte, že vás do toho skáču, ale kdo to posoudí? Tedy kdo to objektivně posoudí? Musí to někdo posoudit, protože město zřejmě nebude mít prostředky do budoucna na to, aby jeden dům opravovalo 4x, protože když se vezmeme, jakou frekvencí se ten bytový fond ničí, tak stačí 3 roky a z běžně opraveného objektu máte objekt vybydlený. Ale promiňte, pane Junku, vy sám jste použil, nebo já jsem použil, když jsem interpretoval vaše slova, to slovo cejchování, vy jste mluvil o tom, že nějaké místo. Já si vzpomínám, jak jsem kdysi před mnoha lety, nějakými 15-16 lety, jsme dělali nějakou reportáž a zjistili jsme, že jedna nejmenovaná peněžní instituce, když tam přijde žadatel třeba o půjčku a je třeba z nějakého etnika, které se tomu člověku nezdá, tak na ten papír rovnou napíše někde takhle vedle nahoře malou číslovku 100, měli kód 100. A v tu chvíli už je jasné, že nikdy ta žádost nemůže tím jejich kolečkem v celé té instituci projít. Já jenom si říkám, znova opakuju tu otázku, promiňte mi to, kdo zcela spravedlivě posoudí, jestli ten žadatel je ten, který to zvládne, jak vy říkáte, a kdo ho nebude posuzovat opravdu třeba jenom podle barvy pleti. Já si dovolím nesouhlasit teďka s vámi, protože já jsem nevyslovil žádnou tezi, takže nemáte s čím nesouhlasit. Promiňte. Vzali jsme příměr banky, ale banka nezná toho nájemce nebo toho konkrétního člověka. Já si myslím, že samospráva dneska má povědomí o tom, kterým lidem už byty poskytla, nebo jim pomáhala, nebo jim proplácela za pračky, nebo jim proplácela za další jiné věci, aby jim zajistila vhodné bydlení a vidí, jakou formou se třeba ta rodina vyvíjí.
Takže dobře. Se dá velmi dobře předpokládat, že nový startovací byt nebo nový sociální byt skončí tak, jako skončily ty předcházející. Dobře, děkuji. Pane Housmáze, dostaneme se k vám. Pan Turek, pak pan Kolu, v tomto pořadí teď, prosím. Já jsem chtěl jenom reagovat, já bych souhlasil s panem doktorem Madarem s tou definicí sociálního bydlení. Ona opravdu, s tou nedefinicí. Nedefinicí sociálního bydlení, ona ta definice opravdu neexistuje. Co to má být sociální bydlení? Má to být bydlení pro nějakou, řekněme, nízko příjmovou skupinu obyvatel, nebo to mají být nějaké byty ve smyslu nějakých malometrážních bytů, čili není to definováno a to sociální bydlení by mělo být, řekněme, součástí nějakého toho celého systému prostupného bydlení, kde mají místo i ubytovny ve smyslu nějakého východiska z nouze a potom to sociální bydlení by mělo být nějaké, řekněme, na dobu určitou bydlení za určitých podmínek ve smyslu nějakých startovacích bytů a podobně. Čili nejprve je třeba zřejmě vydefinovat, co to je sociální bydlení, aby ty obce se od toho mohli nějakým způsobem odrazit a potom se rozvinout. A ještě jsem k těm bytům chtěl říci, že třeba centrální městský obvod vlastní asi 127 bytů, nebo řádově 130 bytů a je to až dost jako na tu efektivní, řekněme, správu. Pan Koluch z Čistého Ústí, tomu jsem slíbil slovo a pak se mi hlásil pan Hausenblas a pak tohle téma už pomaloučku uzavřeme, prosím. A děkuji. Já jsem měl vždycky tu nevíru, že jsem začínal, teďka doufám, budu mít výhru, že jsem skončil, bo že končím tuhle debatu. Když dovolíte, já to řeknu trošku jinak, než to řekli mý předřečníci. Já a my lidé v Čistém Ústí trošku uvažujeme trošku maličko jinak. Že někdo dostane tady na ruku 20 000 korun a odezdá to tomu majiteli 20 000 korun, a nebo že se vydá nějaká vyhláška, kde dostane jenom 5 000 korun a zase to odezdá tomu 5 000 korun. Myslíte, že se změní jeho chování? Že se změní jeho sociální zabezpečení? Nezmění přece, jemu to bude jedno. Oni si nedokážou vypočíst tu cenu. Takže my tady jsem celou dobu slyšel, jak má vzniknout zákon, jak má vzniknout zákon, jak musí dostávat míň, jak to zneužívají. A vůbec jsem neslyšel od mých předřečníků už to v základní věc, co my v Čistém Ústí chceme říct. Že, a to pan Radry začal, zaprvé neexistuje status sociálního bydlení, co to vůbec je. Za druhé máme prázdné byty, ale tady s tím jediným jsem souhlasil. Viděli jste ty prázdné byty? Něco šíleného, co je mnohem, naprosto za 100 000, co tady jsou. Já procházím, jdu na univerzitu. To jsou šílené byty přízemí, dlouhodobě neobývané. Investice šílená, dobře. Samozřejmě. Některé jsou pěkné. Ano. A za třetí, tady, co jsem slyšel, že za 3 roky to bude zase v dezolátním stavu a zase město bude opravovat. Pane Bože, kdo tohle tvrdí? Ten nemůže mít hlavě, snad to nemyslím už si vážně. Dobře. Protože já říkám, že přece slušnost je, a to my chceme taky říct, když neplatíš, tak přece není možné, abych za 100 000, za 10 milionů opravoval barák. Já musím ti ukázat, že už za 3 měsíce, který nebudeš platit, že tam budu dělat kontroly v tom bytě, když jsi sociálně slabý. Musíme si uznat, že oni nedokážou hospodařit s tím, pro ně kamna, vzpomínám s tím topení, není nástroj ohřevu, ale spotřeby. Že já myslím, že už zabíháme do podrobností. Chci teda říci, že důrazem jest nikoliv, kolik budou mít za nájem a tak dále, ale kontrolu, jak oni chodí do školy, dodržovat, jak oni žijí a naučit je, jak žijeme dobře. My. To je výsledek. Děkuji. Já tedy se přiznám, že teď jsem tomu úplně nerozuměl, kdo jsou oni a kdo jsme my v tomhle případě. Já tedy teď si dovolím tedy zase... Děkuji. Teď děkuji. Si dovolím jenom říct, že jsme všichni občané jednoho státu a že prostě hold někdo generuje problém, někdo ho negeneruje. Některé etnikum možná třeba pocitově víc, ale jako házet jako do jednoho pytle, že jsou tam nějaký oni a my, to tedy promiňte, to bych si... Já tu formulaci, já zase definice nepřizpůsobí. Je to komplikované, já vím, že je to komplikované. Pane. Jo, takže v tu chvíli já se omlouvám, víte, jak je to ve vysílačkách Policie České republiky? Já vám to řeknu. Občané a spoluobčané. Tak je to. Protože víte, že jsem soudní znalec na bezpečnost a s policií denně dělám. Dobře. Takže proto to vím. Dobře. Děkuji. Víte, já myslím, že se dostáváme přesně na tu hranu. Jestli dovolíte, já si vzpomínám, když v jednom... Pane Housmáze, dám vám slovo, nebojte se. Když v jednom městě na severu Čech před časem byly poměrně dost vážné nepokoje, tak si vzpomínám, jak jsme tehdy v televizi koukali jako blázni, když šel nějaký průvod a na jedné straně toho průvodu, tedy na jedné straně toho chodníku byli skinheadi, kteří opravdu křičeli rasistická hesla
A na druhé straně byli lidé z toho města a také křičeli hesla. A křičeli hesla, že nepřizpůsobiví mají jít do práce. Na druhé straně bylo ovšem heslo, že mají jít do plynu. Víte, a nejhorší na tom bylo, že my jsme v těch takzvaných hrubáčích, tedy když to pouštíte ty materiály, viděli potom spoustu těch maminek s těmi dětmi, jak přejdou od toho jednoho chodníku na ten druhý a křičí to samé, co křičí skinheadi. A to je ta hranice, které já se vždycky strašně bojím. Byla to 5 metrů široká ulice. 5 metrů bylo široko mezi tím, mezi snahou třeba něco řešit, mezi třeba asi oprávněným pocitem, že když někdo nepracuje, tak by za to měl být nějak jaksi sankcionován. To všechno dokážu pochopit. Ale víte, to s tím plynem, tedy opravdu jako bych se toho trošku bál. Tak jenom jako proto jsem byl na vás teďka trošku přísnější. Já jsem žádný plyn. Ne, chraň Bůh. Tak jsem to nemyslel. Já jenom, že se vždycky obávám v těchto situacích, aby, jo, že tam ta cestička přes těch 5 metrů byla kraťonka. Jo? A já jsem z toho, jak jste řekl mi, a oni měl pocit, že na tu cestičku už vidíte. Omlouvám se. Já se též omlouvám, pokud jsem řekl. Ne, já se vám omlouvám. Já jsem jenom chtěl, aby tohle zaznělo. Pane Hausenblasi, dlouho jsem vám to slovo nedal, tak vám ho teď dám, prosím. Já jsem chtěl říct, že ty čističi nikdy nevědí, kdy s tím čištěním potom jako přestat. Jo? A potom je to dočista, je to tragédie, jako vždycky. Já jsem chtěl shrnout na závěr. Podle mého názoru, pokud je to dneska tak lukrativní biznes, sociální bydlení, není důvod, proč by město nemohlo v tomhle té části fungovat nějakým rozumným způsobem. Jedna věc, musí to být decentralizované, nemůže být nějaké geta. Jak se udělá geto, je průšvih a normální běžní lidi, kteří mají práci, tak se vystěhují, protože tam nemůžou žít. Třetí věc je ta, že to musí být pouze pro sociální účel, jen a pouze pro sociální účel. Teď mluvíme tedy o nějakém sociálním bydlení, nikoliv o řekněme nějaké městské ubytovně, ano? Tak. Další věc je ta, že sociální bydlení musí mít speciální režim, musí být jasná akce-reakce. Za těchto podmínek máš možnost tady být startovací. Děkuji, že citujete mne, to jsem rád. Nevadí, že taky něco o těch řeknete jako správně, to je v pořádku. Pouze tam je speciální režim, rychlá akce, reakce, prostě poškodíš, okamžitě jdeš. Dobře. Lidé musí mít jasnou příčinu, následek. Další věc je ta věc, kterou jsme vůbec neobnažili. Tady jsme se nebavili o spolupráci s neziskovým sektorem, protože součástí... Zaznělo to tady od pana Nováka, aby byl spravedlivý. Neziskový sektor, máme tady člověka v tísni, to znamená, ti lidé potřebují pomoc, nejenom ten hardware, to tvrdý. Dobře. Promiňte, pane Hozemlázi, ale zase jako neziskové organizace většinou mají práce jak na kostele, lidově řečeno, a teď si zase říkám, jestli jako úplně to na ně navalovat, no to přece udělají neziskovky, to udělá skvělý člověk potřeba, v tísni. Je potřeba, aby neziskové organizace byly součástí toho řešení a musí to být sociální byt, sociální odbor a nezisková organizace, která pomůže těm lidem vybřednout se sociální pasti. Dobře. A na závěr bych se chtěl říct, že my potřebujeme řešit tu chudobu, protože to je ta příčina toho problému. My jsme prostě chudý město, my musíme zaměřit pozornost na to, aby jsme vybředli z chudoby. Proto zákaz hazardu, protože hazard odsud... K tomu se dostaneme. Prosím, teď a není to jaksi... beru vám slovo, protože tohle to není jaksi vaše závěrečné slovo, omlouvám se, dostanete se k tomu, jo? Promiňte, ale jako vy máte tendenci to dávat do těch tezí už teď hned, já se moc omlouvám. Jestli něco dodáte, tak si samozřejmě ten mikrofon vezměte, ale k hazardu se fakt dostaneme. Zkusme to držet v nějaké struktuře, ano? Chtěl jsem dodat, že musíme podpořit místní ekonomiku, aby se peníze točily tady v Ústí, protože pak to město začne bohatnout. Dneska jsme jenom průtokový ohřívač. Dobře, nechte si ten mikrofon ještě si ho nechte, pane Hausenblasi, ten mikrofon, prosím, ještě si ho nechte. Na závěr tohoto tématu uděláme anketu. Městská ubytovna, umíte si ji za nějakých okolností představit? Prosím každého o jednovětou odpověď. Já myslím, že nic takového nepotřebujeme. Potřebujeme řadu bytů, kteří jsou decentralizovaní po městě a který plní úlohu sociálního bydlení za přesně stanovených podmínek a za speciálního režimu. Pane Turku, vy už jste na to téma trošku odpovídal a pochopil jsem, že v některých místních, regionálních, specifických oblastech si to možná představit umíte. Já jsem už na to odpovídal a v některých, jak říkáte, specifických podmínkách si to dovedu představit. Ale ne v nějaké systémové, jakoby rozsáhlé míry. Chápu. Pro dočasnou pomoc v podstatě je to celá určitě potřeba. Město má ubytovnu v ulici Čelakovského, kterou zakoupilo, kterou bude pravděpodobně provozovat, takže si myslím, že zcela určitě nějaký zásadní kámen je potřeba pro krátkodobou dočasné pomoc a pro dočasné ubytování. Dobře. Může být, pane Nováku, podle vás město ubytovatelem? Z mého pohledu městská ubytovna není řešením. Řešením je vytvořit takové podmínky a hlavně předcházet situacím, aby vůbec lidé se do těch krizových situací dostávali. Dobře, děkuju. Pane Junku?
Městská ubytovna určitě. Za první to bude alternativa pro ty lidi, kteří se v situaci, v těžké životní situaci ocitnou. Hlavně to bude alternativa i pro ty, kteří dneska z těch lidí ty peníze vysávají. To znamená, v tu chvíli na setu objeví jakýsi konkurenční prostředí v tom ubytovávání, ale za předem stanovených podmínek a určitě na dobu určitou. Pro toho klienta té ubytovny, ano, nebo toho obyvatele. Paní Tomková, dlouho jste nemluvila, omlouvám se. A nehlásila jste se nějak vehementně, abych si všimnul. Teďko ne, ale městská ubytovna, já si myslím, že určitě ne. Není to bydlení pro rodiny s dětmi, pro seniory a osoby, které jsou v nízkopříjmových nebo mají nízké příjmy. Okamžitá myslíte pomoc? Teďko? Myslím okamžitá tíže a okamžitá pomoc té okamžité tíži třeba. Nějaká náhlá tíže. No bohužel, my jsme se dostali do situace, kdy my, byť bychom používali jakékoliv druhy represí vůči majitelům ubytoven, tak musíme si dávat pozor, protože kdyby nám tu ubytovnu uzavřel a lidi nám vystěhoval na ulici, taky nemáme kam tak dát. Máte nepochybně ještě větší problém ve městě, o tom není asi sporu. Děkuju. Pan Madar, prosím, městská ubytovna za nějakých okolností, ano nebo ne? Za určitých podmínek, ano. Umíme si to představit, město musí ty podmínky definovat. Je to pro, jakoby vždycky pro lidi v krizi, zažili jsme všichni tady záplavy, asi víme, jaký jsou pak problémy. A naše podmínka by byla jediná, aby to sloužilo pouze občanům našeho města, tedy Ústí nad Labem. Tedy nikoliv občanům, kteří by se sem chtěli přistěhovat. Ano, nikdy. V pořádku. Pane Koluchu, městská ubytovna, a váš pohled. Já musím panu Madarovi zase říct, že já s tím naprosto souhlasím, já nevím, proč je UFO a já jsem čisté Ústí. Naprosto přesně. A já jaka řeknu možná něco špatného. Promiňte, tomu se říká koaliční potenciál. Ale chci říct jednu věc. Na rozdíl od mých předřečníků, já řeknu teďka možná, co nikdo nevíte. Teď je rok 2014, já jsem před 5 lety skončil a ještě předtím jsem žil 10 let v Praze na ubytovně. Takže já samozřejmě říkám ano, městská ubytovna, určitě ano, za přesných podmínek, tady mi to řekne. Děkuji. Dobře, děkuju. A ještě jedna rychlá anketa, sociální byty a město a sociální byty. Prosím zase o nějakou jednu větu. Vím, že to tady už zaznívalo, ale já to chci vždycky strukturovat tak, aby občané měli tedy jasno, aby tam na závěr zazněly nějaké ty teze. Čili to, s čím vlastně jako první přišla paní Tomková, tedy, že by město mělo třeba zase zpátky dostat k nějakým bytům a provozovat je. Vím, že tady zaznívaly ty výtky, že vlastně není definováno sociální bydlení, ale umíte si to nějak představit, že by město disponovalo nějakým omezeným kontingentem takzvaně sociálních bytů. Pane Koluchu, teď začnu zase u vás a skončím pana Hausenbláze, jestli dovolíte. Prosím. Stručně a jasně, děkuju. Jelikož není definováno sociální byt, takže budu si hrát za předpokladu, že budou přesně dodržovány podmínky sociálních bytů. Ano, umím si představit, že vedle ubytovny, a jestli se mě na začátku dobře poslouchali, že jsem říkal, že bych si uměl představit tu řadu ubytovna dočasné, chováš se dobře, sociální by chováš se dobře, vyšší, ještě být vyšší kategorie, ano, umím si to jasně představit, že by vznikly kromě ubytoven i jisté fond města, protože každé město, dobře. Pokud se podíváte na světě, každé město si drží určitý fond správy domů, děkuji. Dobře, děkuji vám, prosím, pan Madar. Víte co, já asi v této chvíli nemám všechny informace, abych mohl odpovědět konkrétně a já nerad odpovídám nekonkrétně. Jo. Já si myslím, že je potřeba si udělat analýzu potřebnosti, to je jedna věc. A druhá věc, prostě zpracovat koncepci rozvoje toho sociálního bydlení v těch intencích, jak jsem o tom mluvil, rozdělit to na ty skupiny, říct si, co to je. A pak tohle tu záležitost vyřešit. Já nevím, jestli nám bude stačit dneska 570 bytů, nebo je toho moc prostě, fakt nejsme vševědoucí. Či analýza, koncepce a pak to řešit. Dobře, děkuji. Dobře, děkuji. Přesně tak. Ano, samozřejmě, pokud chcete radit s publika, můžete, ale tohle byla docela korektní rada, takže prosím. Děkuji za radu, já jsem to Já jsem čekal, že poděkujete za radu, ano. Paní Tomková, to bylo téma, se kterým jste přišla vy, tak ho prosím na závěr ještě rozveďte, ale zase zkuste to stručně, děkuji. Ano, já si myslím, že sociální bydlení bychom měli podporovat. A propos, zákon o sociálním bydlení je momentálně připomínkován a v roce 2017 by měl vejít v platnost. To je jedna věc. Bude to stačit, myslíte, za ty tři? Já vím, jsou to dva roky, ale momentálně. Ale to je jedna věc, ale za druhý tady zaznělo, kde vzít na to finance, město je zadlužené. Finance by na to mohly být, protože Evropský fond pro integraci nabízí a jedná s ministerstvem financí v této chvíli o tom, že by naše země, a to na základě integrovaného regionálního operačního programu, mohla zažádat o
finanční prostředky na výstavbu, odkoupení bytů, na demolici nevyhovujících budov a tak dále, pokud ty místa nebo byty, které tam by později vznikly, by měly status sociálního bydlení. Čili cesta je, určitě je, a je to mnohem lepší, než nechávat bydlet rodiny s dětmi a tak dále na ubytovnách. Dobře, děkuji které vám. Dnes nesplňují základní podmínky pro normální děkuji bydlení. Děkuji vám. Prosím mikrofon pro pana Junka a pro Severočechy a pro jeho názor na případné tedy sociální bydlení. Konec konců, vy už jste to říkal, tak to asi už jenom zopakujete. My bychom určitě podpořili jakoukoliv aktivitu, která by se týkala vzniku sociálního bydlení. A nejenom sociálního bydlení, ale i startovacích bytů pro mladé rodiny s dětmi. Nicméně určitě bychom jasně prověřili kritéria pro umístění lidí v těchto sociálních bytech, aby nedocházelo k nějakému zneužívání umístěnek do těchto bytů. A určitě bych navrhoval, aby se sociální bydlení rozdělilo v rámci celého regionu, aby nám nevznikaly zase takové ty sociálně vyloučené lokality, kde by se nám vytvářely podivné geta a v těch místech potom samozřejmě je velmi obtížné ty sociální byty udržovat. Dobře, děkuji. Pan Novák za Svobodné a jeho názor na téma sociální byty v Kostce. Město by mělo vlastnit co nejméně majetku. To znamená, že i počet sociálních bytů, krizových bytů, nebo jak to budeme nazývat, by měl být co nejmenší a měl by mít jasná pravidla, jakým způsobem se budou přidělovat. Město místo toho, aby se nějakým způsobem, zase budu se vracet zpátky, místo aby řešilo problém, mělo by poskytnout takové podmínky, aby lidé měli možnost si to bydlení v první řadě najít sami. Dobře. Pan Burza, Bzura, já se strašně omlouvám, furt s tou Burzou, já se strašně omlouvám, tak teď vám zase musím dát o 5 vteřin navíc. No. Přijímá se. Ano, prosím. Zcela určitě sociální bydlení ve městě Ústí nad Labem má své místo, protože samozřejmě my se tady celou dobu bavíme o těch následcích, neřečíme příčinu a ze dne na den nezmizí 13% nezaměstnanost, nezmizí těch několik tisíc příjemců dávek hmotné nouzy. Ty lidi nikde přes noc nezmizí, budou tady s námi žít, budou tady pravděpodobně s námi dál, takže prostě musíme najít cestu, jak je integrovat, jak je zapojit mezi nás, jakým způsobem hledat cesty, aby získali návyky, které pravděpodobně postrádají. Takže zcela určitě musíme najít cestu, aby mohli žít jako lidé a nabídnout jim nějakou, jak bych to řekl, variantu pro stávající stav. Děkuji. ODS, Libor Turek a sociální bydlení v Ústí nad Labem. Tak já už jsem to tady naznačil, já to sociální bydlení považuji za celá normální součást nějakého systému prostupného bydlení, takže já si myslím, že ano, ovšem problém je, kdo to zaplatí, kde ty byty vzít, protože opravdu ty byty jsou obsazeny. A k tomu bych se přikláněl, co řekla tam kolegyně, že by to mohl zaplatit buď stát, nebo nějaký fond. Stát nebo fond, myslím, že zase zástupce státu by asi, já nevím tedy, paní Tomková, jestli vy můžete mluvit za zástupce státu, který spravuje tedy státní kasu nás všech, ale obávám se, že by z toho asi nadšený nebyl, předpokládám tedy. Já jsem využil jaksi vaší stranické příslušnosti, proto se omlouvám, že jsem si dovolil. Pane Hausenblase, prosím o stručnou tezi na téma sociální bydlení ještě. Já bych chtěl ještě uvodit jednu věc, že zákon o sociální bydlení nebude asi ještě pěknou dobu, protože to, co vzniklo jako prvotina, bylo vlastně děláno od stolu, bez pochopení problému a příčin následků. Výsledek byl paskvil, který prakticky nepojde ani na vládu a teď se bude předělávat. Co se týče definice sociálního bydlení, myslím si, že je to potřeba, ale na druhou stranu není to nezbytné, můžeme si to definovat sami, nepotřebujeme, aby nám někdo kázal, co je potřeba, definujeme standardy, definujeme vizi, co chceme v našem městě dokázat a podle toho postupujeme. Co se týče potřeby sociální bydlení, jednoznačně ano, té odpovědnosti se nemůžeme zbavit a pokud chceme odpovědné vedení města, tak musíme tuto kapitolu být pokrytou, protože se nás chudoba a problémy s ní spojený týkají víc než jiných měst. A další věc, nepotřebujeme, dle mého názoru, podnikat v oblasti tržního nájemného a pronajímání obecních bytů, to je podle mě luxus, který nepotřebujeme. Dobře. A pak je transferovat vlastně buď tyhle ty zajímavé byty prodat a koupit nějaké jiné, anebo prostě je předělat. A určitě by byl přítelem těch decentralizovaných řešení, protože jakmile je cokoliv decentralizované, tak vzniká prostě ghetto. A ano. Co se týče ubytoven, tak ano, ale musí to být pod specifickou skupinu lidí. Jsme řešili. Velmi, velmi izolované. Děkuju. Děkuju vám.
Přátelé, řeč byla tady o ubytovnách, o sociálním bydlení. Já myslím, že to jsou opravdu spojité nádoby, jak konec konců dokázali i odpovědi kandidátů do zastupitelstva města Ústí nad Labem. Než se dostaneme k té bezpečnosti, což je druhé téma, tak ještě přece jenom takové mezitéma, které s tím asi souvisí, protože si umím představit, že v lokalitách, kde třeba nežije moc lidí, kde jsou vybydlené domy, kde jsou domy velmi chátrající, že pochopitelně kriminalita a bezpečnost jsou tam asi hodně řešené otázky. Začnu teď netypicky uprostřed, protože mě zaujalo v programu TOP 09 u pana Bzury, využijeme všech zákonných prostředků, abychom vymohli odpovídající péči soukromých majitelů o jejich nemovitý majetek. V krajních případech budeme prosazovat i demolici. Zkuste tohle téma rozvést a já pak každého z vás, dámo a pánové, poprosím o stručnou tezi, tedy k tomu, že opravdu, když člověk projíždí Ústí nad Labem, tak si nemůže nevšimnout, že některé ty domy příliš výstavnosti nepobrali, když to řeknu velmi diplomaticky. Samozřejmě TOP 09 respektuje soukromé vlastnictví, na druhou stranu v Ústí nad Labem je celá řada objektů, které jsou dneska obývaný bezdomovci, napůl zdemolovaných, který ohrožují vlastně své okolí tím stavem stavebním. A samozřejmě pominu část estetickou, řeším pouze to, že se tam v těchto místech koncentrují, dá se říct, jakoby je tam vyšší kriminalita, žijí tam logiku, no. Lidé v podstatě naprosto neoprávněně a zcela určitě to je špatná nálepka města. Město má z pohledu stavebního zákona možnost tyto vydat demoliční výměr, pokud ty objekty nesplňují určité statické a další předpoklady, samozřejmě může požádat o součinnost policii, pokud mají pocit, budou mít pocit orgány činné v trestním řízením, že se děje cosi nezákonného. Policii při demolici domu? Ne, při demolici, pokud ten dům je třeba neoprávněně obýván. Chápu. Takže ono je to tady mezi námi, ono je to tady docela komplikované, jestli dovolíte jednu moji zkušenost. Já jsem říkal, já bydím taky jako v místě docela specificky sociálně zajímavém a máme tam v ulici jeden dům, vilu, vybydlenou, kde prostě bydlí bezdomovci. Většinou jsou docela slušní, ale občas dělají nepořádek, no tak zavoláme městskou policii nebo státní. Já jsem takhle stál na balkóně a viděl jsem ty tři hlídky stálé pořádkové jednotky a musím říct, velmi korektně se chovající policisty, kteří opravdu jako jsem si říkal, tohle vám chlapci teda nezávidím, protože ta debata, ale ona mě tady udělala tohle. Dvě dámy bezdomovkyně se hádaly. Já vím, že to zní jako karikatura. Ale ono to bylo spíš komplikované. A teď co s tím? A ten policista se ptal, a máte nějaké oprávnění k tomu bydlení? No majitel řekl, že je mu to tady jedno. Takže kdybych po vás teď chtěl nějaký papír, který definuje, že vy tady smíte bydlet, ukážte mi ho. To ne, ale on nás tady fakt nechává. Dobře, policisté nakonec zjednali pořádek a už se to nikdy neopakovalo. Fajn, ale zase jako tohle je dost komplikovaná věc. Já jsem to viděl z pár metrů, tak jsem si říkal, tohle teda jim nezávidím. Opravdu. Je to komplikovaná věc. Na severní terase město přistoupilo k tomu, že tento objekt odkoupilo zpět, dneska tam je hřiště. Můžeme se bavit o tom, že možná se spoluúčastí s EPDMO nebo z jiných fondů dojde k revitalizaci těchto území. Běží evropské fondy na revitalizaci brownfieldů, které v Ústí taky jsou. Takže celá určitě je třeba hledat koncepční cesty pro tuto nápravu. A je naprosto zřejmé, že pokud s tím majitelem není domluva, co se týká vymožení práva silou, je možná dohoda. Dobře. Je, pane Nováku, z vašeho pohledu vhodné nějakým způsobem represivně působit proti majitelům? Záměrně otázku kladu trošku návodně, protože vím, že svoboda podnikání je jednou z vašich základních tezí. Je to tak. A tedy i vlastnění majetku samozřejmě. Samozřejmě. Bohužel, nebo ne bohužel, soukromé vlastnictví naštěstí je to nejvíc, co můžeme mít. A z hlediska vedení města nebo města jako takového není moc jiných možností, než snažit se o diskuzi s majitelem toho objektu. Je-li neúčinnou taková diskuse? Je-li neúčinnou taková diskuse, máme otázkou, jestli máme nějaké další řekněme, legislativní možnosti, které jsou nebo nejsou. Většinou to tak není, já s tímhle mám osobní zkušenost, neb dům vedle mě je taky vybydlený, už asi rok se snažím s majitelem domluvit, aby dům opravil, aby odklidil nepořádek na dvoře a podobně. Byl jsem na obvodě, na hygieně, všude možně, nikde mi nepomohli. Nevypadá, že jste byl nějak extra úspěšný. Tedy, že... Nebyl jsem úspěšný, ale to neznamená, že samozřejmě, že půjdu a budu horovat za to, aby mu ten barák sebrali, opravili a... Dobře. Zrychleme to trošku tohle téma, ať se dostaneme k té bezpečnosti, byť už se k ní pomalučku dostáváme. Pane Hausblase, vy jste chtěl reagovat, prosím. Já jsem chtěl jenom říct, že... Pan Hausblase, není slyšet, prosím.
Chtěl jsem říct, že stavební zákon nám umožňuje jisté věci, to znamená, pokud je nemovitost nebezpečná, tak je možné vyzvat vlastníka, aby se o ní řádně staral, pokud nereaguje, je možné na jeho náklady strhnout. Takže to je jedna z možností. Druhá věc, kterou může město udělat, je specifická vyhláška, která třeba ukládá, no, protože nemůžete dělat si skládku na své zahradě, nemůžete třeba tam nechat autovraky nebo něco podobného, což je častý problém, takže je možné vlastně použít vyhlášky, je možné použít stavební zákon a ty možnosti určitě jsou, ale tak jako to bylo u toho sociálního bydlení, pokud někomu takhle, řekněme sociálně slabému, dáte byt na 2 roky a nestaráte se o to, jak byt používá, tak to dopadne špatně, takže potřeba ten výkon. Pane Turku za ODS, prosím, váš názor na ty nástroje, které tady pánové trošku naznačují, no tak, vůči tedy majitelům, kteří se opravdu o ten svůj dům nestarají? Tak samozřejmě je to soukromý majetek, nicméně stavební úřad může za přítomnosti, řeknu, státní a městské policie zkontrolovat, a taky se to děje běžně, nějaký ten stavebně technický stav té budovy, může vyzvat majitele k nějaké nápravě, pokud nereaguje, tak to může skončit až potom demolicí, která jejíž náklady se přičtou k tíži toho vlastníka nemovitosti. To se již několikrát stalo. Z toho, co tady říkají pánové na této straně, zeptám se vás 4, dámo a pane, vyplývá, že nějaké nástroje na to jsou a že tedy to řešitelné je. Začnu teď u dámy, aby to bylo takové korektní. Samozřejmě, prosím. Vedle tedy stavebního úřadu může zasáhnout i obec, může vlastníka nemovitosti, pokud narušuje vzhled obce a nestará se o ní i o pozemky vedle ní, sankcionovat. Teď vás trošku využiju, že na obci pracujete, třeba u vás v Neštěmicích se tohle už někdy stalo? Stalo. Máme ulici, kde vlastníci nemovitosti byli ve správním řízení pro narušování vzhledu obce, poněvadž byla to tak... Byli tady sankcionováni konkrétně, dostali jako pokutu nebo... Já zase nemůžu takhle... Jo, vy nemůžete zase, aha, vlastně vy nesmíte ale, naznačovat, ale ty zákonní prostředky k tomu jsou. A obce je, řekněme, rada, využívají, ano, tohle můžeme říct. Rada může, dobře. A pokud se jedná o právnické osoby, u fyzických osob, to řeší přestupková komise. Dobře, a řeší tedy i u vás. Řeší. Výborně. Pane Junku, prosím, váš názor na objekty, které rozhodně vašemu městu nedělají dobré jméno? Oni jsou dvě cesty. Ta první cesta je, že komunikuje ten, komu ten objekt patří. Druhá cesta je, že nekomunikuje. Ta první cesta je samozřejmě pro obec vždycky jednodušší a já si myslím, že Fůřský radnice s tím letím nemá žádný problém a že v minulosti má všechny tyhle ty kauzy dobře ošetřený. Zrovna to sektorové centrum nahoře na severní terase nebo zámeček Větruše, teď mám dojem, že se to bude týkat i zámečku v Brně, takže si myslím, že ty legislativní nástroje jsou takový, že umějí donutit toho vlastníka, který komunikuje k tomu, aby to buď to za nějaký peníz převedl na obec, jako třeba u Větruše, anebo aby se o tu nemovitost dál staral odpovídajícím zákonem nebo ji zajistil, teda odpovídajícím postupem. Nicméně u těch míst, kde nekomunikuje ten vlastník ty nemovitosti, jsou tady taky takovýhle příklady, tak samozřejmě tam je potom potřebný nastoupit tou cestou uplatnění zákona v plné míře a pak se podávají žaloby, dobře. Ale já myslím, že ty nástroje tady jsou. Dobře, pan Zurna to chtěl reagovat, prosím, opravdu jednovětně, abych ještě tam pánům zadal slovo. Já jsem chtěl jenom podotknout, že zrovna to sektorový centrum, to je jeden ze soudních sporů, který město vede a teď je ta částka kolem 30 milionů, to znamená, není to vždycky snadný, ani tam, kde ta komunikace je. Děkuju za upřesnění. Pana Madara teď poprosím o... Ano, vás. Tak většina toho tady zazněla, že já to jenom se pokusím shrnout. Je to soukromý majetek. My jsme si třeba udělali analýzu na terase, kde 87% lidí prostě by chtělo, aby město koupilo ten máj a zbořilo ho. Ať to stojí, co to stojí, já se tomu nedivím teda. Takže tady to zaznělo, jasně dodržovat zákony, využít je na pozici města a já bych to shrnul lidsky, nečekat a nesoudit se prostě, ale když ten objekt v dezolátním stavu ohrožuje bezpečnost lidí tohoto města, tak ho má město zbořit a pak se bude 20 let soudit klidně, ale ne v obráceně. Využívat zákony dopředu a nechat padat cihly na lidi je nesmysl. Dobře, děkuji. Jak by to řešilo Čisté Ústí, pane? Ještě se můžu ještě jednu věc k tomu dopovědět. Velmi stručně. Nás napadla jedna věc, kterou bychom chtěli prosazovat a město má pravomoc k tomu jakoby rozdělit daň z nemovitosti roční. Jo? Takže je možnost lidem, kteří se o své objekty starají dobře, tuto daň snížit, a lidem, kteří se o své objekty nestarají, tak ji zvýšit. Čili jakási bonifikace nebo naopak nějaká tak, sankce ve výši daní. Přesně, další nástroj pro tuto oblast.
Dobře. Evidentně to vypadá, že občanům Ústí tohle připadá jako efektivní nástroj. Mohli vyslovit tezi, abych to nevypadalo, že vám nějak fandím, ale znělo to minimálně neobvykle, neslyšel jsem to nikdy, přiznám se, možná ani účastníci dnešního setkání. Prosím, pane Kolochu, ještě vaše teze na téma, co s lokalitami, které vypadají nevzhledně. Víte, možná poprvé budete na mě pískat, ale ten problém takový unfair u pana Železního. Kdyby tady seděli poslanci, tak bych to chápal. Ale my netvoříme zákony. A jestliže zákony jsou napsané tak, že nelze vlastně udělat téměř nic, lze sice, jak řekl pan Hanzovlat, využít nějaký stavební zákon, můžeme tam posílat lidi z toho, posílat a dopisy, kdy vlastník je neznámý, kdy se můžete podívat do katastru nemovitostí. Jinými slovy, my s tím máme minimum šanci udělat na komunální úrovni. Myšlenka je něco, že můžeme něco udělat. Můžeme samozřejmě tam neustále posílat policisté. To je samozřejmě řešení, ale řešení, že nás to stojí peníze. A nebo ta druhá varianta, to tady řekl pan Madar, zbourat to a to stojí, co to stojí. Ale já jsem taky, ale já jsem nemůžu změnit zákon jako komunální politik přece. Víte, přátelé, myslím, že už to stačí tady z publika, řekli, že to umožňuje. Publikum dostane, jenom ukázat na větruši. Publikum větruš dostane tady slovo. Byla řečena. Si říct, za kolik to bylo prodáno a za kolik to bylo odkoupeno peněz. Jinými slovy, já jsem taky pro, ať se to strhne, ať to stojí, co to stojí. Ale na začátku se ptám, jak je možný, že město to nějakou podvodnou smlouvu prodalo. Ano. A výsledek je takový, a my všichni se máme složiti na to. Složíme se, já jsem taky pro, ať to stojí, co to stojí, ale ptám se na začátku problému zase. To už jste říkal. Děkuju za tuto vaši tezi a taky za to, že jste mi promiňte, já bych to dokončil, že jste mi jaksi vrátil tím slovem unfair. Já jsem se prostě chtěl zeptat, jaké je vaše místní řešení a váš názor, takže ale chápu, že jste mi to vrátil za to moji předchozí tezi směrem k vám. Beru to jako, že to je teda 1-1. Prosím, jednu větu pana Madara, jednu větu pana Hausenbláze. Pane Hausenbláze, ne tři teze, prosím, ale jednu větu po panu Madarovi. Ano? Já jsem chtěl říct, a pak tady, vám dám stejně slovo na to další téma. Byla narážka na tu větruši. Jsem v podstatě zahájil odkup tehdy před těma mnoha lety já. Koupila se za 2 miliony, všichni si to pamatujou. Myslím si, že kdyby tehdy se zničila, nekoupila se, tak tady v Ústí jsme neměli vůbec nic. A takovýchto objektů dobře, může být víc. Pořádku, děkuji. Vy jste se mi hlásil, pane Hausenbláze, jak vám to slovo dávám? Já jsem chtěl jenom napojit na tu daň z nemovitostí. Daň z nemovitostí je zajímavý nástroj, který může být třeba použitý i tomu, aby se zabránilo rozrůstání města vlastně do té sídelní kaše, protože počet obyvatel v Ústí stagnuje, ale 100 000 metrů čtverečních polí a luk se vlastně přeměnily na lukrativní stavební parcely a město se může velmi nekontrolovaně rozrůstat. Takže je potřeba vlastně zůstat v tom regionu, ve kterém jsme, nerozrůstat dál a spíš transferovat brownfield. Na zajímavé pozemky. Ještě poslední věc. Ne, já jsem říkal, že ne tři teze. Já vím, že vy to máte stejně jako vždycky tři teze. Ne, prosím, ne, nezlobte se. To slovo vám hned dám. Prosím, vemte si klidně ten mikrofon do ruky, protože já už se chci dostat k tomu poslednímu tématu, než dám slovo vám, dámy a pánové. A to je téma, které už jsme tady trošku nakousli s tím, jak policie nebo městská policie jezdí do těchto míst, tedy téma bezpečnosti. Vy jste, pane Hausenbláze, několikrát tedy tu tezi vyslovil, tak vám teď to slovo dám a zahájíme u vás to téma bezpečnost. Zase položím tu otázku možná trošku návodně, ale to, že jste několikrát mluvil o hazardu, opravdu jste přesvědčen, nebo jinak, proč jste přesvědčen, že právě nulová tolerance hazardu je přímá cesta ke snížení kriminality, pokud to tedy já chápu správně, omlouvám se, pokud ne. Tak v zásadě, když se dostanete do sociálních potíží, tak chcete dělat dvě věci. Chcete vyhrát, což vás vede k návislosti na automatech, a druhá věc je, že si chcete opít nebo zdrogovat, abyste to nějak jako přežili. Jsou dvě primární reakce, jak se lidi chovají, obě dvě ty cesty vedou do pasti. Třetí věc, která je tady velký problém v Ústí nad Labem, je lichva, ty guidové, kteří vlastní vlastně bydlení pro ty lidi, vysávají a dávají jim úvěry za velké dluhy. Celé to vede k drobné kriminalitě. Když jsem se díval na statistiku, tak v zásadě my máme zhruba o 30% větší závažnou kriminalitu, ale největší problém po celém Ústí nad Labem je drobná kriminalita. Abych to připravil k epidemii, v zásadě dneska prostě, kdo z vás byl postižený drobnou kriminalitou prostě za poslední rok, teďka nedávno uřízli plynovou trubku ve sklepě, přívod do bytu, prostě katastrofa. Takže to je ten problém jako takový. Primární příčina je chudoba. A hazard a jeho nulová tolerance je přímá cesta, jak vlastně podpořit ty nejslabší lidi, protože v hazardu končí miliarda korun v Ústí nad Labem ročně, 1 000 000 000, 15 000 na hlavu. A nejčastěji tam končí sociální dávky a 5% z hazardu v Ústí nad Labem pochází z trestné činnosti.
Město z toho dostane pár drobných, ale je potřeba říci pár drobných, prosím vás, bavíme se o 50 až 70 milionech korun, což je asi 3% rozpočtu, ale náklady města spojené s nápravou, na kterou rezignujeme, mimochodem, protože se zhoršuje ta situace, jsou zhruba 3 až 4 krát větší. Problém je to nejhorší biznis, který v Ústí nad Labem můžeme mít, a mimo jiné dochází k odsouvání peněz z Ústí nad Labem pryč. Ty peníze neposkytují žádnou přidanou hodnotu zpátky a výsledek je ten, že ústecká komunita chudne. Děkuju. A zhoršuje se situace. Děkuju vám. ODS, pane Turku, říká velmi podobnou tezi, podobnou té, kterou před chvílí pan Hausblas vyslovil. Vyhlašujeme nulovou toleranci vůči drobné kriminalitě. Zároveň ale tady máte třeba tezi, která mě trošičku připomíná jiné severočeské město, Teplice, a tamního nejvyššího představitele města. Omezíme měření rychlosti městskou policií. To mě přijde spíš takové, jako že je to takový, jako možná jste se inspirovali trošku v Teplicích, ale spíše tedy, jak vy si představujete tu nulovou toleranci vůči drobné kriminalitě? Zase konkrétně. Máte tady nějaké teze o větším počtu strážníků, no tak jestli to je jenom ta cesta v ulicích, myslím. No tak my jsme si vědomi, že se zhoršuje situace bezpečnosti v ulicích a proto jsme do volebního programu dali, že bychom chtěli, aby se ta činnost městské policie přesunula obrazně řečeno, nebo neobrazně řečeno, ale fakticky řečeno se přesunula k tomu, pro co byla městská policie zřízena, to znamená ochrana majetku a osob a dodržování obecních závazných vyhlášek města, a nikoli, že by městský strážník musel suplovat, řekněme, dopravní policii, takže proto tam je napsáno to měření rychlosti. Ale to mě spíš zaujalo jako úsměvná zajímavost, já jsem to nemyslel jako nějakou zásadní věc. Potom ještě máme samozřejmě ve volebním programu posílení počtu městských strážníků, protože my jsme přesvědčeni o tom, nebo já jsem přesvědčen o tom, ať mluvím tedy za sebe, že Ústí nad Labem má 97 tisíc obyvatel, má rozlohu prostě 10 tisíc hektarů a ten současný počet je nízký, proto my tam máme napsáno. Na druhou stranu, ale kde na to vezmete peníze konkrétně na platy městských strážníků? Kde se na to vezmou peníze, tak samozřejmě za, řekněme, nějakých disponibilních peněz v městském rozpočtu. Těžko asi teď říct tady jakoby konkrétně z jaké položky. Dobře, no dobře, ale tak je to docela důležité. TOP 09... Je tam napsáno, že to je funkce peněz, samozřejmě. Děkuju. Já chápu, že se vlastně všichni věnujete městské policii, která tady spadá pod město, ale možná by mě docela i zajímalo, jestli by třeba nestálo za jako nějaká větší spolupráce s policií České republiky, která přece jenom má o něco víc nástrojů, ale to je jedno. Zefektivnění práce městské policie je totiž, a to je takový oslý můstek. Ano, je totiž také téma u TOP 09. Jak si to představujete vy? Vy jste mi trošku napověděl, nebo většinou vzal jste mi slovo. Samozřejmě, já jsem vám ho dal naopak. Samozřejmě, spolupráce s ministerstvem vnitra a s policií České republiky musí být pro město stěžejní, protože preventisté kriminality byly do letošního roku placeni právě z rozpočtu ministerstva vnitra. A mimo to město samozřejmě disponuje městskou policií, která by měla být více v ulicích, ve vyloučených lokalitách, měla by vidět i být i přes den v centrálním obvodu na Mírovém náměstí. A já bych jenom trošku na Martina Hasenblase reagoval, že sice jsou to 3% z hazardu pro město z celkového rozpočtu zhruba 1,4 miliardy, ale je to zhruba 25% prostředků, které mají obvody k dispozici. Tak to jenom zmínka pod čarou. Jakože to je pozitivní, že ten hazard taky generuje to, že ty peníze jsou generované, není to pozitivní samozřejmě, ale že pokud řekneme hazardu ne, pak je třeba říct, kde vezmeme tu čtvrtinu peněz pro městské obvody. To neříkám, že to je špatně, jenom je potřeba i říct to B a diskutovat o tom, kde ty prostředky se najdou, tak aby prostě městské obvody mohly fungovat, udržovat zeleň, stavit hřiště a tak dále. Pane vzoru, děkuji vám za vaši odpověď. Poprosím pana Nováka, byl tak laskav a vyjádřil se třeba i k těm tezím, které tady zazněly, protože všichni pánové se shodují, že by v ulicích asi mělo být i více strážníků, tak jaký je na to váš názor? Určitě. Můj názor, nebo názor naší strany, v našem volebním programu můžete najít myšlenku, aby v první řadě městští strážníci byli více v ulicích, ale aby se více zabývali bezpečnostní a nikoli v generováním zisku, což dneska někdy může tak být. Naší ne prioritou, ale takovou myšlenkou je, aby se městská policie, městští strážníci více rejonizovali. To znamená, že měli bychom každého určitého strážníka na obvod několik ulic
okrsek, jak to budeme nazývat. Každý člověk by toho svého strážníka znal, nebo ty své strážníky znal. Vznikla by vlastně taková lepší vzájemná důvěra mezi všemi a určitě by se zrychlila i reakční doba zásahu toho strážníka, než když musí jet například přes půl města. Dobře, jenom jestli dovolíte takovou malou poznámku. U nás na Smíchově byl takový jeden strážník, řeknu to velmi kulantně, byl řekněme dosti korpulentní a pohyboval se sice docela rychle. Když jsem ho jednou o něco požádal jsem ho, jestli by sedl ke mně do auta a dojel na místo, kde došlo k docela závažné věci, tak mi řekl, že v žádném případě, že on přece nemůže jako nikam, že on tam když tak dojde. A dneska už teda povýšili, už naštěstí není. Naštěstí tenhle strážník už není u nás v ulicích, takže ono to zase jako není tak úplně samospasitelné. To byla fakt šílená zkušenost teda s tímhle konkrétním. A kdykoliv to řeknu komukoliv u nás na Smíchově ze strážníku, jo, toho známe, ten vám asi moc nepomáhal. Takže ono to zase jako nemusí být tak úplně to, ale abych jim nekřivděl, občas i pomůžou. Pane Junku, děkuju. Pane Junku, váš názor na více strážníků v ulicích, po případě, jestli je to recept pro snížení kriminality v Ústí? No, to je určitě bez pochyby, ale já bych teda malinko upřesnil. My jsme povolili vytvořit sociálně vyloučené lokality, ale my nějak zaspáváme to, že když se nám někde vytvoří sociálně vyloučená lokalita, že je zapotřebí tam taky přesunout tu policii, která tak rychle nereaguje jako ty vlastníci těch ubytoven. To znamená, jestliže na Střekově dole je městská policie a ty občany, kteří tam bydleli v těch okolních domech, už tam dneska nebydlejí a přesunuli se nám o 6 ulic nahoru, tak je zapotřebí zřejmě tu městskou policii přesunout tam, kde ty konflikty nastávají a kde jsou každodenním chlebem. Nicméně nedostatek městských policistů v Ústí nad Labem určitě není, protože jsem měl možnost zúčastnit se zasedání zastupitelstva v době, kdy se jednalo o činoherním klubu. A mě úplně překvapilo, já jsem v životě neviděl tolik městských strážníků, jako bylo tam. A já jsem prvně si myslel, že tam očekávají nějaký bombový útok nebo něco podobného a oni mi pak jenom řekli, že to je kvůli lidem, že by ty lidi mohli třeba být nespokojení. Takže myslím, jako že tam nejsou tak vidět ti strážníci. Aha. Jsou dobře. Vidět jejich hodně dobře. A jak je vidět, když je zapotřebí, najedou. Dobře, jenom ale v téhle situaci mě zaujala jiná vaše téze, když tedy říkáte, že Ústí je dostatečně saturováno, byť to podporujete touto zkušeností. Vy byste chtěli větší využití bezpečnostních hlídek. Tedy promiňte zase, že to trošku přeložím. Na to je jedno slovo domobrana. Domobrana určitě ne, já bych ani nechtěl. No to nemá nazovat. Hezký zvuk, ale co to je jiného? Promiňte. Já jsem si myslel, že určitě se toho někdo potažmo chytne. Já se kouknu na ten text a hned to vidím. Já mám pocit, nevýhoda. Že by možná bylo spíš takové ty obecní hlídky, jako to bývávalo, když si chodívali s červenýma páskama. Já vím, že to trošku bylo spojené s tím. Ano, tam je napsáno PSVB, my to bylo to spojené s bývalým režimem. Ano, bylo. Ale jestliže berme to rozumně trošku. My vidíme, že ta kriminalita na Ústecku opravdu je na hrozný úrovni. Víme, že se nám, my jsme totiž, teď je takový ten fenomén, že za tou kriminalitou se do těch měst dojíždí z těch postranních lokalit. To znamená, už tu máme takovou tu turistiku, kde ty lidi se nám prostě zbalejí večer nebo ráno, jedou tamhle řezat trubky nebo jedou do sběrných surovin, my si s nima nevíme rady, my nevíme, co máme dělat, když tam prostě šroubujou ty kanály a řežou je na půlky, aby se nepoznalo, jestli je to kanál nebo kolo odvozu. A městská policie, státní policie tyhle ty přestupky neřeší, protože je to nadrang toho, aby se věnovali drobní kriminalitě, když nestačí na tu kriminalitu dobře. Velkou. A já se tomu nedivím, ale prostě ty hlídky v těch ulicích, já si ani nemyslím, že by to mělo nějaký trvalý opatření. Já věřím, že jestliže se nám najednou někde v Porkyňovce v Karla IV. A někde vytvořili geta, kde opravdu se očekává, že ty nájezdy těch skupin se tam objevují, tak zřejmě asi, když nestíhá městská policie nebo státní policie, tak to asi budou muset vzít ty občaní do ruky sami. Ruky. Já to beru, ale jako víte, zase nechci zahltit dnešní večer svými historkami, ale zažil jsem, jak tedy příslušníci takzvané bezpečnostní služby po mně chtěli, abych jim ukázal noviny v hypermarketu, řádně označené, že jsem je někde koupil jinde, tedy něco, i kdybych to ukradl, není, tak je to jenom přestupek. A když jsem řekl, že ne, tak na mě vyrukovali 4 s teleskopickým obuškem. Musel jsem já na ně volat policii, tehdy bylo to dost nepříjemné. A to je prostě, to jsou lidé jako my všichni ostatní, tedy bez jakékoliv pravomoci a samozřejmě pak také bez následné kontroly. Já jsem na ně pochopitelně pak podal trestní oznámení, bylo to dost nepříjemné, ale prostě jenom jako, že se obávám, že pokud ten člověk bude tedy být nějak označen, že to může generovat spíš víc problémů, než to, že by třeba
on byl garantem bezpečnosti. Neumím si to moc představit. Já se bojím, že by i ty pravomoci určitě byly mizivý. Nicméně, no, já doufám, že ať má v ruce telefon, ať může dobře, teda aspoň pořádku informovat, že se něco chystá, že něco vidí. Dobře. Protože já jenom teda minutu, když vezmeme zrovna tu lokalitu toho Střekova, kde já kandiduju, tak se podívejme, tam lidi nepěstují jabka, tam lidi nedělají nic, protože říkají, já to budu pěstovat, že mi to večer dobře ukradnou. Děkuju. Paní Tomková, která má samozřejmě z pozice své profese s kriminalitou tedy velké zkušenosti a s jejími pachateli, vy tady máte třeba to, co jsem zapomněl zmínit, že mají i ostatní kolegové třeba ten kamerový systém. Mně přijde, že to jsou takové, a druhá teze, větší kontrola sběren kovů. Jsou takové teze, které má ve svém programu možná dneska skoro každá politická strana nebo politický subjekt, který kandiduje v nějaké lokalitě, kde je tohle problém. Čemu by to pomohlo? Tedy opravdu konkrétně třeba ten kamerový systém, kdo by ho zaplatil? Tak k čemu funguje? Určitě k rozkrývání jakéhokoliv protiprávního jednání, to je jedna věc. Lidé si o to žádají, žádají nás o to na úřadě, čili jsme i o to, já z vlastní zkušenosti vím, že nám to kolikrát pomohlo, a pokud ten kamerový systém bude fungovat v souladu se zákonem na ochranu osobních údajů, tak proč ne? Je docela drahý takový kvalitní kamerový systém, aby bylo rozlišitelné, já zase teda o televizní technice trošku vím, aby bylo rozlišitelné, kdo na tom, na té kameře je opravdu, tak to už stojí docela dost peněz dneska. Ano, ano, ale pokud si ta situace vyžaduje, tak si myslím, že ty prostředky by se na to prostě měly najít. Jo? Myslím, že bychom měli z městského rozpočtu peníze na lokality, kde je to poměrně problém, myslím tím například přestupkové jednání, jak tady pán zmínil, protože já když to vidím například u nás v Neštěmicích, sociálně vyloučená lokalita, Krásné Březno, Možíř, anebo Předlice a jiné lokality, tak tam skutečně ten nárůst toho, těch přestupků a trestných činů je poměrně dost vysoký. Jo, takže tohle je jeden z prostředků, jak tomu zabránit. Dobře, děkuju. A ty kontroly sběren, to je zase, my to v médiích opakujeme pořád, větší kontroly sběren, a furt to má někdo v programu, jako že by se ty kontroly nedělaly tedy tím pádem zatím, dosud. To chápu správně, nebo neúčinné možná. Tak teď už je to vyřešený, od nového roku bude platit zákon o tom, že ten, kdo to železo přinese, tak prostě peníze za to mu budou odeslány na účet. Doufejme, že to nějak věřme, že zákon věc vyřeší, to vyřeší, pokud no, ne, bude se muset hold přistoupit k větším regulacím fungování sběren. No. Dobře, děkuji vám. Pane Madare, jak vy byste řešili bezpečnost? Vy tady máte v tezích bezpečné město pro nás a naše děti, městská policie, ať si hlídá hlavně pořádek ve městě. To znamená, že souhlasíte tady s těmi tezemi, že by se neměla věnovat vybírání pokut a měření rychlosti a tak dále. Tedy. Určitě, s tímhle s tím plně souhlasíme a všichni jsme to zažili, že městský policajti prostě hlídá jenom parkování místo, aby chránili naše občany. Takže to určitě k tomu, jestli víc městských strážníků nebo rozšíření kamerového systému, bohužel nejsou ty tady udělané přesné analýzy. Ono se to musí kombinovat, že jo? Jsou lokality, kde mi stačí kamery a nemusí být strážník, jsou lokality, kde se musí pohybovat ten strážník. Či tohle je potřeba jakoby sanalizovat a pak si říct, který to řešení je dobrý. Já bych tomu doplnil ještě jednu věc. Nulová tolerance a měřit všem stejným metrem prostě. Tak to musí být. A nevím, jestli si uvědomujete, že v této republice existuje taky zákon ještě furt o vyhoštění, který se dá využívat, a bohužel ho nikdo nevyužívá. Prostě kdo tady dělá bordel, tak ať tady nebydlí. Takhle bych to viděl a ten zákon použil. A no, malá výtka ke slovu bordel. Pardon. Dá se říct nepořádek, já jsem v tomhle trošku úzkoprsý, omlouvám se, trošku. Ne, já to, ale rozuměli jsme, co jste tím myslel. To slovo může mít i jiné významy samozřejmě. Tak. Teď nevím, jestli je prostor to, co začal pan Hausenblas k těm závislostem, nebo to bude ještě jiná část. Určitě je. Jako jestli je tohle pro vás bezpečnostní téma číslo 1 nebo 2, no, tak prosím. Jedna asi není, ale já bych k těm závislostem chtěl říct své, protože já s názorem pana Hausenblase nesouhlasím. Jo. Já jako lékař znám mnoho diagnóz, které přesně definují určité závislosti, ať jsou to drogy, alkohol, kouření a další, o kterých ani nebudu mluvit. A tady je vytržená jakoby jedna závislost na ty herny a na ty gamblery. Jo. Promiňte, jestli to chápu správně, vy to gamberství ze svého odborného pohledu nepovažujete za typickou závislost? No to je jasná psychiatrická diagnóza. No jasně, ale jsou i další, že jo, alkohol, drogy a všechny další. No, a která je teda byla první, já nevím. Vy to víte?
Prosím? Tak. Prosím, tu debatu z publika nechme ještě za pár minut. Ano, děkuju. Čili já mám tu nevýhodu, že jsem možná už hodně starý. Já jsem zažil za své mládí hodně represí a nevím, kdo ještě a další, a zákazů. Myslím si, že žijeme ve svobodném státě a nemůžu úplně něco zakázat prostě. Víte, jak to dopadlo s drogama? Drogy jsou zakázané. A stejně to funguje, ten biznis. Čili já říkám, že je potřeba to řešit takovým způsobem, aby jsme jak ty drogy, tak ty herny dostali pod kontrolu prostě. To je hlavní. Je to můj názor, jo? Protože i ty drogy dopadly špatně. A jenom mám tady takový příklad z začátku minulého století z Ameriky, že jo, kdy vznikla prohibice, to si ještě všichni pamatujeme, že jo. Co bylo následkem prohibice? Černý palírny a vznik mafie. Promiňte, my si pamatujeme prohibici Michala Gorbačova z 80. let. Tu z té Ameriky už většina z nás, myslím, nepamatuje, tedy myslím, že ani vy, to byla ve 30. letech. Ano, omlouvám se. Známe to z filmu, takhle to řekněme. Tak, no? Z filmu, dobře, pardon. Dobře, tak, tak. A to je tohle z toho, protože já si myslím, že ano, my zastáváme názor vyhnat herny na jedno místo, na okraj, pod kontrolu kamer, městské policie. Protože pokud ten gambler se nebude léčit, a znám hodně lidí, kteří prošli léčením, někdo se vyléčil, někdo ne, dobře, tak bude hrát vždycky. Dobře. Bude hrát na internetu, bude hrát jinde v Liboukci, kde to povolíme. Dobře. Vy jste vyzval trošku pana Hausenbláze, pan Novák se hlásil, ale já, jestli pánové Nováku a Hausenblázi dovolíte, dojedu to kolečko s panem Koluchem a pak dám vám slovo v tomto pořadí. Pan Hausenbláz a pak pan Novák, jako v reakci na to, co říkal pan Madar, tak v pořadí pánové Novák a Hausenbláz a pak paní Tomková v tomto pořadí. Ano, pane, prosím. Pana Madara odsednu, protože ten mi asi opravdu tady čte, já to tady mám napsaný. A jestli dovolíte... Úplné zrušení hazardu asi budete pískat taky. Promiňte, to už je téměř jako, jak se říká, smlouva o smlouvě budoucí, ano, ano, jako už je to... smlouva o koaliční, ale... smlouvě budoucí tohle téměř. Ale co já říkám, já tady čtu, co jsem si tady napsal, co je z našeho volebního programu též. Úplné zrušení hazardu, to je přece nesmysl. Omezení, velmi omezení hazardu. Pan znamená... Madar, vy jste opisoval trošku, nebo okukujete. Já od koho? Ne, ne, pan Madar, já jo, to... Ne, ne, ne. Takže... Pan Madar to říká ze svého opravdu odborného hlediska, já to řeknu, říkám laicky, omezení výher a té doby otevřenosti, protože to je tam, že půjdou někam jinam, když to úplně zrušíme, to je přece Hausenblatovi panu musí být naprosto jasné. No, já jsem si tady napsal, někdo tady řekl peníze, pane Bože, z toho je 47 milionů nebo 60 milionů, kde je vezmen ten výpadek? Já musím říct, kdyby to stálo miliardu, ten výpadek. Tak nechci zažít doby, kdy půjdu a někdo mi ukáže, tohle jsme postavili z téhle herny, tohle jsme postavili z té herny a tohle máme proto, že máme tady další hernu. Dobře, ne, děkuju. To je další, a jestli můžu, ano, mám ještě jenom dvě body. Více strážníků do ulic. Já nevím, jestli jich je hodně nebo málo. Já jsem se o tom jeden staral, ten počet. Zase by byla analýza. Ale já chci říct jednu věc. Větší všímavost těch strážníků, když to vidíme na tom netu, oni se tam mydlej venku na ulici, strážník je vevnitř, vidí to. A bojí se zasáhnout. Jdou, vidějí, aby se to řekl pan Želený správně, jsou vedle sebe, nadávají se a tak dále. Jdou, nic neudělají. Raději nic neudělám, abych nebyl obviněn Bůh ví z čeho. Dobře. Větší všímavost. Dobře. No a sběr odpadů, poslední věc. Já nic nechci vymýšlet, nic nového. Vezmu si vzor naše kolegy ze Slovenska. Geniální vyřešení, už o tom funguje několik let. Fyzická osoba nesmí rozdat, nemůžu rozdat nic, jenom dobře, právnické. Dobře. Protože přece my se neživíme žádným sběrem. Kolikrát někdo z nás šel odevzdat do sběrny. Nějaký papír. Nikdo, samozřejmě. A zase to je dobrá teze, že by z těch heren se mohli stát sběrny papíru pro děti, odevzdat do sběrny papír do herny. Děkuju. Tak, teď prosím, rychlou reakci. Pan Hausenblás, pan Novák, paní Tomková. Předpokládám k tomu, co říkal pan Madar především. Prosím. Chtěl bych říct, že hazard je skutečně psychická závislost, ti lidé nemají svobodu volby ve chvíli, kdy se stanou závislí, a nechutné na hazardu je to, že z našeho města vytahuje obrovské prostředky. Je to zcela mimo kontrolu, máme tady 109 míst, kde se dá hrát, na Mírnou náměstích je víc než 10. Je to katastrofa, která hubí naše město a my jsme udělali maximum pro to, aby jsme vyvolali místní referendum, jelikož toto je tak zásadní otázka, na kterou je potřeba, aby jsme si v našem městě rozhodli každý sami. Takže já bych vás chtěl pozvat k místnímu referendu, řekněte ano, chci hazard tady nebo nechci tady hazard a uvidíme, jaký bude výsledek. Takže to je jedna věc k té domobraně, prosím vás, nejsme ve válečném stavu. Podle mého... Promiňte, abych byl spravedlivý, ten výraz domobrana jsem použil já a uznávám, že jsem ho použil záměrně trošku, dobře, abych naznačil, co mě to evokuje, ale omlouvám, dobře, se za to tedy. Tak.
Funguje, třeba v Austrálii funguje něco, čemu se říká neighborhood watching area, váš soused se dívá, ale to funguje u funkčních komunit. K tomu, aby jsme měli funkční komunitu, potřebujeme mít lidi, kteří mají město rádi, kteří ho považují za vlastní a kteří tady chtějí žít. A ty se potom nedívají do země, ale dívají se okolo sebe. A potom mi taky záleží, jestli někdo kadí s pejskem na trávník a jestli po sobě se brhovínko, anebo radši se zavřou oči. Takže to je druhá věc. Ano. A zase třetí teze bude. Ne. Prosím. Vy máte všechno na tři teze. Já jsem říkal, to bude jedna věta a vy už máte zase třetí větu. Dobře, prosím. Okay. Inspiroval bych se v Bronxu ve Spojených státech, pan starosta Giuliani, ten měl velmi zajímavý přístup. On velmi rychle trestal drobné přestupky a drobné věci ve velkém počtu. Na to nastavil celý systém. To znamená naopak prostě, někdo cokoliv poruší, okamžitě za ním za zadkem policajt a řekne, a pozor, tady jste dál a dostanete stovku pokutu. A je to proto, protože v tu chvíli lidi cítí prezenci toho společenského tlaku a v tu chvíli se sociologicky přizpůsobí. Takže to je jedna věc a druhá věc. Ne, já vám to slovo, já teď to slovo odeberu a dám vám ještě dám závěrečné kolečko, kdy budu chtít od každého z vás na téma bezpečnost jednu větu, ale ne tři teze, prosím, jednu větu na závěr, jo. Jako já vím, že je to dobrá poučka, řekni vždycky tři teze, jo. Je to správně, ale zkusme to zestručnit. Mimochodem k tomu neighborhood watch area, zase poslední moje soukromá historka. V Anglii to funguje taky, kde jsem tam kdysi žil a asi jsem vypadal hodně tedy jako v 92. roce z pustle, když tam jsem stál, čekal jsem na kolegu na začátku jedné ulice a přijeli tři policejní hlídky, já jsem si říkal, to je nějaký divný. Přijeli kvůli mě, jenom se mě zeptat, co tam dělám, protože tam neighborhood watch area. Pak mě dovezli domů dokonce, když zjistili, že mám klíč od toho domu, tak to bylo v pořádku. Zeptali se mě, jestli jsem ochoten jim sdělit své nacionály, já jsem ukazoval pas. Ne, to nám jenom sdělte. Jo, to se mi teda líbilo. To ještě v Británii nenosili policajti pistole. Pane Nováku, prosím. Já bych jenom chtěl říct, že absolutní zákaz hazardu je v první řadě krok, který zasahuje do vlastnických a soukromých práv. To je první věc. Druhá věc, podle mýho zásadní, represe nikdy nic neřeší. Represe je jediné, co je zákon do mojí svobody. Do mojí, do tvojí, do vaší, do kohokoliv. Je hezké, že hnutí Ústí bez hazardu iniciuje tady tu debatu o tom, zda hazard ano či ne. Ale já bych chtěl říct, že to, že vyvoláme referendum a jednostranně budeme hlásat to, že všechno zakážeme, to není cesta. Pojďme vyvolat nějakou veřejnou diskuzi, pojďme se pobavit o možnostech, které jsou, protože není to jenom zákaz, je to, jak už tady říkal pan Madar, je to jedna lokalita nebo dohoda s majiteli, omezení reklamy, jestli jako v Teplicích, dovolíte, cokoliv. Svoboda každého je vyvolat referendum, svoboda každého je vyvolat veřejnou diskusi. Samozřejmě, přece samozřejmě. A v závislosti jenom o tom referendu, jak říkal pan Hausenblas, ano, referendum bude součástí komunálních voleb. Všichni máme možnost hlasovat ano, máme možnost hlasovat ne a máme také možnost nehlasovat. Protože každý, kdo nesouhlasí s tím, aby prošel absolutní zákaz heren, v naší společnosti nebo v našem městě, aby byla omezena práva a svobody jednotlivců, tak má právo nehlasovat. Ano, je to jasné. Paní Tomková, prosím, byste chtěla reagovat. A pak dám každému z vás poslední jednu větu, pane Hausenblasi, na téma bezpečnost. Ano, prosím. Já bych jenom k hazardu chtěla říct, že náměstek ministra financí pan Ondřej Závodský připravil novelu zákona o hazardu, která de facto celou tu situaci řeší i tu, která nás tady tíží. My jsme měli k dispozici materiály, které ukazují, kterých omezení a regulací se to bude týkat. A chtěla bych jenom všem říct, že například ten, kdo bude si chtít zahrát, bude muset vložit do automatu občanský průkaz a mělo by to být propojeno na celý registr, kde bude vidět, jestli ten člověk je například. Sečte to moje údaje v tom, to zase bych se já trošku bude osobní systém, údaje jsou bude docela tam, citlivá věc, no a bude, dobře, ale, zajímavá. Bude součástí dobře. Systému, kde dobře. Bude vidět, kdo pobírá, dobře. Nepobírá dávky výborně. A nepustí ho to hrát. Výborně, dobře. Například. Děkuju. Dámy a pánové, než dostanete slovo vy, tak prosím od pana Kolucha k panu Hausenblasovi, měl tedy poslední slovo, aby byl spokojen, ale jednu větu pak poprosím na téma bezpečnost v Ústí nad Labem, hlavní priorita, co by se mělo v Ústí po bezpečnostní stránce změnit? Prosím, opravdu jednou větou, pane Koluchu. Ne, jednou větou, ty tři teze jsou až na úplný konec. Jedna věta, mikrofon nemáte v ruce. Pane Železný, věta je podmět a přísudek, nebo jak? Tak, prosím, nezdržujme se vzájemně. Větší všímavost policistů a omezení hazardu, děkuji. Děkuju, super, děkuju, pane Madare.
Já nechci být konkrétní, já si myslím, že udělat potřeba všechno pro to, aby jsme se tady my a hlavně naše děti cítili bezpečně prostě. To je celý. Dobře, paní Tomková. Pan Hozmas už si píše 1, 2, 3, já to vidím. To já to chápu. Já si myslím restrukturalizovat městskou policii a navýšit strážníky v ulicích. Děkuju. Severočeši a pan Junek. Já bych určitě navrhoval, aby se nám městské policie přesunuli do lokalit, kde se stupňuje to riziko té kriminality. Děkuju vám. Pan Novák a Svobodní. Já budu opakovat z části to, co zbytek, více městských policistů v ulicích a taky na místo represe prevence. TOP 09 v podání pana Bzury a názor na bezpečnost. Celá určitě prevence, represe a bez ekonomického růstu nebude ani bezpečnost. Občanští demokraté reprezentovaní Liborem Turkem. Já jednoznačně pro vyšší počet městských strážníků, protože je fikce si myslet, že ti strážníci jsou někde na služebnách a nejsou v ulicích, to není pravda vůbec. Dobře. A pan Hausenblas, prosím. Já vidím, že naše město potřebuje už lepší vizi než bídlo s jelenem, ta vyčpěla. Potřebujeme novou vizi pro naše město, aby bylo lukrativní a prosperovalo. Jedna věc, druhá věc je... Tak jako máte, pokud vás hazard tíží, protože teďka jsme skutečně krůček předtím, než budeme moct řešit tuto věc. Viděli jste ty problémy, za kterých se prosadil referendum. Říkal jsem jednu větu, pane Hozblázi. Takže další věc, kterou můžeme udělat jednou. Prosím, nechte to na mě, ano, děkuju. Prosím, pozvěte další lidi k referendu. Tohle je krok, který můžeme udělat zítra nebo zanedlou za týden. Dobře. A je to řešení. Děkuji vám pěkně. Tak, přátelé, je... Je 20 hodin a naše diskuse má končit ve 20.30 a na dotazy z publika máme plánováno půl hodiny, takže já, jestli dovolíte, teď řeknu několik velmi drobných technických opatření a rad taky pro vás. První opatření je, bohužel technické, nemáme mikrofon v publiku, takže to prosím, prostě musíte ukřičet, ale je tu dobrá akustika, to je bod číslo 1. Bod číslo 2, každý z vás bude mít na položení své otázky minutu a půl, je to dost času. Samozřejmě, pokud ho promrháte tím, že si stoupnete a řeknete, víte, já a teď začnete říkat nějaké teze, jako je to dost času, ale dbejte na to, že vám po minutě a půl fakt to slovo vezmu a budu přísný, omlouvám se za to, aby měli všichni stejné podmínky. Druhá věc. Třetí věc. Doporučuji formulovat otázku. Sformulovat to jako otázku. Samozřejmě, pokud chcete pouze vyslovit tezi, můžete. A poslední věc. Pokud položíte otázku, jakoby anketní úplně všem, tak si uvědomte, že je tady 8 kandidátů a že to bude dalších nějakých 8 minut, kdy vy vezmete v těch 8 minutách možnost se zeptat někoho jiného. Čili moje doporučení je, zkuste z toho, co jste už teď slyšeli, proto je to až na konci, ta debata, sformulovat nějakou konkrétní otázku na někoho konkrétního. A já budu moc rád, když to uděláte a mě v tom moc pomůžete, protože já jsem se snažil nastudovat si programy jednotlivých subjektů tady pro Ústí, ale já tady opravdu nežiju, žijete tady vy a jsou to vaši kandidáti. Prosím, dámy a pánové, hlaste se. Prosím, pán v první řadě, pak dáma tam vzadu. Vydržte, já si nastavím stopky. Já jsem v tomhle strašně nekompromisní, jo? Stopky mám, vydržte. Teď, prosím. Děkuju. Jmenuji se Miroslav Rosendorf a mám dotaz zejména nebo jenom na kandidáty těch stran, které doposud nebyly na magistrátu. Tyhle volby jsou hodně zásadní. A to proto, že tohle město je metu. Dostali jsme se tam díky ODS a pak to k dokonalosti dovedla plně ČSSD ve spolupráci se Severočechy, komunisty a sportovci. Takže můj dotaz je ten. Já jsem potenciální volič vás, kteří jste na magistrátě ještě byli, a chci od vás jasnou odpověď, s kým z těch, kteří tam doposud byli, jste ochotní jít do koalice. Je to pro mě zásadní a myslím, že nejenom pro mě, protože lidé, kteří chtějí změnu, chtějí změnu. Správná, logická. Mohli vás pochválit, tak za prvé jste se vešel do minuty, ne do minuty a půl, takže děkuju za to. Za druhé logická otázka, za třetí koaliční potenciál už tady trošku vidíme. Takže konkrétně prosím, pro koho tady ta otázka je, abych se zorientoval. Všechny zástupce stran, které nebyly na magistrátu. Takže pro zástupce stran kromě pana Jinka, kromě pana Bzury. Pana Bzury, pana Turka. Kromě pana Turka. Dobře, takže začněme u pana Kolucha, ano? Já budu upřímný. Velcí politici říkají, že půjdu s kýmkoliv, kdo splní můj program a tak dále. Konkrétně, ano,
Budu s, určitě. Nechte prosím odpověď v klidu, ano? Určitě říkáte pravdu, nebudu s těma lidma v žádném případě, který zabezpečili a udělali tenhle stav. To znamená, mnohé věci, ať to řekl pan doktor Madar, ať to řekl Stopky, pro Ústí a tak dále, mnohé věci nás opozici je společné, takže já si umím představit, že naše společná věc Ústí, že najdeme kompromis, abychom tuhle radnici vedli jiným způsobem. Děkuju. Pane Madare, prosím, koaliční potenciál podle vás? No, to vaše otázka je hrozně složitá, to chápete asi, že jo? Tak to zkuste zjednodušit. Zkusím to zjednodušit. Komunální politika je o lidech, já tvrdím. Ta není o politice a o tom, aby nás řídil někdo z centrály. Proto jsme my založili Ústecký fórum občanů, aby nás někdo z centrály neřídil. A my jsme si dali takový cíl, že budeme vyjednávat se všemi, s kterými jsme schopni se domluvit na tom, aby to město někam směřovalo. Jo. A já vím, že se vám to nelíbí, jo. My to, jako, tomu rozumím. Ale definovat tady já nebudu s kým. My říkáme se všema normálníma lidma, který tohle město chtějí někam posunout. Dámy a pánové, čím rychlejší budou ty vaše odpovědi, tím navíc lidí se dostane z publika. Paní Tomková, prosím. Ano, ten je váš, ten je pouze váš. Paní Tomková má s panem Junkem. Tak já s kým do koalice, na to vám neodpovím, protože skutečně nevím s kým. Doufujeme, že s nikým, s tím, kdo je momentálně ve vedení. Myslím tím i to je odpověď přece vaše pro vás důležitá, jako pro orientaci. Vaše otázka byla, jestli jste současným vedením. A já odpovídám, že doufáme, že snad ne s nikým. Dobře, děkuju. Pan Novák tady teď, ano, přeskakujeme pana Junka. Ano, já navážu hlavně na pana Madara. A když budu parafrázovat slova jednoho, teď už téměř mrtvého politika. Mě to je zajímalo, kdo je téměř mrtvý politik. Profesně, omlouvám se, profesně, no, politicky. Když bude někdo chtít prosazovat to, co máme my v programu, tak budeme vládnout klidně i s ufonama. Ale ne, to bylo jinak. Kdyby tady spadli Marťani, to bylo trošku jinak. No takhle to bylo, omlouvám se, ale to neznamená, že jsem tímto řekl, že půjdeme do koalice s UFO nebo s Čistým Ústím, se Severočechama, s ANO, s ODS, s panem Bzurou tady za TOP 09 nebo s panem Hausenblasem za Pro Ústí. Půjdeme s kýmkoliv, kdo prosadí naše názory. Nebo kdo pomůže prosadit náš program. Děkuju. Přeskakujeme pana Bzuru a pana Turka a jdeme k panu Hausenblasovi. Prosím, koaliční potenciál. Já bych to rozdělil takové škály. Na té jedné straně jsou ti partneři, kteří jsou celkem jako dobře přijatelní. Podle mě nejpřijatelnější partner momentálně TOP 09, protože se v zásadě zbavili veškerých lumpů a ty se přesunuli do Ústečanu, takže v zásadě je to celkem... Dobře, jenom vás vyzývám k tomu, abyste byl korektní, prosím. Dobře, tak, že vám řeknete, že je lump, tak pořád. Já se omlouvám, já to musím řídit takhle. Další věc je, spravedlivě. Ano je subjekt, který je pro nás trošku nečitelný, jakož neznáme lidi, kteří jsou v ANO, v zásadě chybí mi tam ta veřejná stopa. Je to, čili jsou na každém billboardu. Jo, takže to je druhá věc. A pak je ta druhá část, no, jako absolutně nepřipadá v úvahu, tak to jsou prosím vás ČSSD, protože já jsem na ně podal trestní oznámení za rozkrádání amuletu. Ústečané v každém případě, v žádném případě není možné, komunisti a velmi obtížně, zejména z důvodu historického kontextu, je ODS, protože dobře, to se podílela prostě na rozkrádání tohoto města. Děkuju. Tam jsem někde vám slíbil slovo a pak vy, ano. Čili ta dáma tam vzadu, pak ten pán tam a pak ten pán tam. Prosím, vydržte, měřím vám minutu a půl a začněte také svým představením se. Děkuju pěkně. Lenka Jaremová, já mám konkrétní dotaz na pana Hausenblase. On nás tady zahltil docela rychle čísly. Mě tam zaujala jedna věc, vy jste řekl, že 5% prohraných peněz v gamblingu, že je z trestné činnosti. Já bych se vás chtěla zeptat, jak jste k těmto číslům došel, protože kdykoliv jsme se ptali policie, tak nám řekli, že nejsou schopni zanalyzovat, jestli kriminalita, která se děje, je nějakým způsobem spojená s tím patologickým hráčstvím. Děkuju. 30 vteřin jste pouze využila a už chápete, proč jsem chtěl ty vaše dotazy, protože to je konkrétní dotaz na konkrétního člověka. Děkuju za něj. Pan Hausenblas odpoví, prosím. Konkrétní zdroj nejsem schopen teďka citovat, můžu ho vyhledat. Každopádně v zásadě funguje to tak, že lidé, kteří nemají peníze, třeba už druhý den poté, co dostanou sociální dávky, tak je nacpou do automatu, tak potom celý zbytek měsíce si nějakým způsobem obstarávají o živu. Většinou to dělají na trhu na černém trhu práce a potom druhý zdroj je samozřejmě vybírání těch kanálů a tak dále a drobná trestná činnost.
U toho se projevuje zejména problém takzvaného multiplikátoru, to znamená, oni vám ukradnou okap za 10 000 korun a prodají ho za 500 korun do sběrny šrotu. Dobře. A výsledek je ten, že těch 500 korun potom je vlastně příjem, ale vám vzniká škoda mnohonásobně vyšší. Děkuju. Takže... Dobře, dobře, v pořádku. Vy jste se hlásil, prosím, máte slovo, máte minutu a půl. Představte se nejprve, děkuju. Jiří Ort za 150 organizovaných členů klubu seniorů Spolchemie. Naše město, jako jedno z mála, se může pyšnit přírodním bohatstvím termálních zdrojů, pramenů. Vrbenského lázně jsou odepsaný. Brna končí 10. září. Klíše, víme, co se stalo. A teď mi řekněte, co seniori a občané pro své zdraví tady můžou udělat, od října až do května, než se zase otevře Brna. Tak kladu otázku, která politická strana chce tento akutní problém řešit? Děkuji vám za tu otázku, pane Orte. Ta otázka je položená zajímavě, leč je jako hodně otevřená v tom smyslu, že tím bychom otevírali úplně jiné téma, ale já jsem říkal, pokud vás zajímá jiné téma, než vysloveně tak, o kterých jsme mluvili, byť tohle se sociální problematikou také souvisí, klidně se zeptejte. Dobře, tak poprosím tedy každého zástupce opravdu o jednu větu, jestli tedy by si dokázali představit nějaké řešení pro volný čas seniorů a pro to, aby seniori měli kvalitní život v Ústí. A zase říkám, je to na specifickou debatu, tak to zkusme zestručnit. Pane Koluchu, prosím, začněte vy. Nejen seniori, ale i já chci mít tady život stejný jako vy, abych mohl jít někam na bazén, abych mohl si někam zahrát fotbal, aby škola pod Holoměří měla po 10 letech konečně nějaký hřiště, kde si ty děcka můžou hrát. Určitě ano. To, já jsem sportovec duchem, osobní nejen seniori, ale od těch malých let, kdy, aby nebyli gambleři budoucí, aby neseděli doma za počítačem a tak dále. Zkusme neskracovat šanci pro další. Děkuju. Zkusme to vzít fakt rychle. Já vím, že je to, říkám, je to na samostatnou debatu tohle téma, ale děkuju za něj. Prosím, pane Madare. Můžu se jenom zeptat a upřesnit, čili vy jste měl na mysli jakoby lepší využití termálních zdrojů v Ústí nebo sportoviš obecně pro seniory, jestli tomu dobře rozumím. Ta otázka obecně znělo, že seniori by chtěli někam chodit, něco zažívat v Ústí a prostě mít kvalitnější život. Pochopte, že seniori, když žijou jenom z důchodu, je pro ně obtížnější jezdit do Teplic a nebo do Děčína se vykoupat. Ano, děkujeme za to vysvětlení. Děkuju. Prosím, pane Madari. Já teď tomu rozumím, teď jsem to pochopil, jo. Samozřejmě tak teď je problém s uzavřením haly na Klíši, že, a rekonstrukcí, ale tak doufejme, že za ten rok, když se to zvládne, tady bude něco nového. Dlouhodobě my jsme se třeba zabývali využitím těch termálních pramenů, protože tady je obrovský jezero, že, pod Ústím, který je nevyužitý z hlediska ekonomického. A vím, že byly plány třeba na zastřešení Brny, jo, aby se dala využívat i v noci těma mobilníma. Nevím, proč se to zaseklo, jestli... Ježiš, já mluvím ne. Víte dlouho, zastavilo. No, já se omlouvám. Ne, zaseklo je v pořádku, zaseklo. Zaseklo jste řekl. Jo, proč se to zastavilo, to jestli to bylo kvůli financím, ale myslím si, že určitě tenhle nápad na zastřešení Brny měl tady být už dobře. Dávno, ve chvíli, kdy se zavřeli Klíše. Prostě. Už chápete, jo? Když položíte otázku všem, že fakt se další dostanou obtížně k té otázce. Prosím, zastručněme to, paní Tomková. Mikrofon, prosím. A jestli se to týká toho plavání, jak jste tady říkal, tak na tu přechodnou dobu si myslím, že by město se na tom i finančně mohlo podílet, aby například seniori měli možnost například dojet do Děčína. Dobře, proč ne? Děkuju. Pan Junek, Severočeši. My se s pánem shodou okolností známe, protože vím, že jsem organizoval pro ně několikrát i lázeňskou péči pro celou tu komunitu těch důchodců, takových těch aktivních důchodců. Nicméně, pokud můžu říct, protože se jedná hlavně o problematiku Střekova. Město tam naprosto prošustrovalo jakýkoliv vyjednávání s vlastníkem restaurace a s vlastníkem termálního zdroje, který je pod tou restaurací. To znamená, určitě se zasadím o to, aby se to otevřelo. Určitě bych byl pro to, aby se to zprovoznilo tak, aby i v zimě se mohlo v termálních lázních koupat. Máme zdroj, proč bychom toho nevyužili. Museli bychom být blázni bránit se tomu, aby ten příjem z toho byl. Dobře. A co se týče těch lázní Vrbenského, tam je neštěstí, mám dojem, že ta demolice tam za chviličku bude na snadě, protože ty lázně jsou zdevastované až moc. Pan Novák, Svobodní.
Tak jestli jsem to pochopil správně, z krátkodobého hlediska řešení moc není, nový bazén nepostavíme za 14 dní, můžeme se bavit o nějaké podpoře důchodcům, aby mohli dojíždět do Děčína nebo do Teplic z nějakého dlouhodobého hlediska. Samozřejmě je otázka efektivního využívání městských financí na stavby právě určené k rekreaci a ke sportování. Děkuju. Pan Bzura, 109, prosím. Ten stav je pouze dočasný tím, že se rekonstruuje hala na Klíši, jsou tady ještě městské lázně. Město podpořilo teďka pár měsíců zpět dojíždění sportovců, plavců do jiných měst částkou 700 tisíc, proč by nemohlo podpořit částkou i klidně menší dojíždění důchodců. Čili mělo by, ne proč by nemohlo, ale mělo by. Samozřejmě pokud bude vůle zastupitelů a samozřejmě my to podpoříme, protože pokud nadějní sportovci, kteří mají samozřejmě taky své rodiče, kteří velmi často chodí do práce, mohou mít podporu, proč by ji nemohli mít naši seniori. Děkuju. Pan Turek z ODS. Já musím říci, že ODS měla připraveny projekty jak rekonstrukce plavecké haly Klíše, tak potom rekonstrukce koupaliště v Brně, lázně doktora Vrbenského, to je průšvih. A ještě pánovi bych odpověděl k tomu využití geotermálních vrtů. Tuším, že říkal, takže jsme třeba zrealizovali vytápění z takového geotermálního vrtu v zoologické zahradě, což neslouží jenom seniorům, ale všem. Dobře, pan Hausenblas. Já bych chtěl říct, že je to ostuda, že krajské město nemá, nebo respektive přistupuje až po takové době k rekonstrukci plaveckého bazénu na Klíši. To, co mě tam dále zaráží, je, že neproběhla architektonická soutěž. Ten prostor bude ovlivňovat desítky let naše město a bylo to šité horkou jehlou v zásadě na poslední chvíli. A současně, pokud vím, tak velká část byla uzavřena od léta, což je bez toho, až by byly zahájeny práce. Takže je to podle mě nekoncepční postup a naše město by mělo mít víc menších prostor prostě a možná jednu velikou. A to, že Těčíně a v Teplicích se s touhletou problematikou vypořádali už dávno a v krajském městě něco takového chybí, je podle mě naprosto skandální a ukazuje to na to, jakým způsobem hospodaříme s městským. Děkuju. Majem. Přátelé, jsme v polovině těch vašich dotazů. Teď jsem dával slovo někde tady vám, ano vám, výborně. Prosím, hodně křičte, děkuju. Já jsem hlasitý dost. Nejste slyšet vůbec, křičte fakt hodně. Dobrý večer, Pavel Štěpař, já jsem ano, Ústí nad Labem. Já jenom shrnu tu debatu. Dvě hodiny, já jsem tady aspoň mohl vidět, kdo je dobrý řečník, kdo je horší řečník. Zjistil jsem, že pan Hausenblas je velice schopný shrnout veškeré poznatky svých předřečníků. Dále jsem zjistil, že pan Madar z UFA... Co to je? Já budu mít otázku, já mám na ní minutu a půl. Prosím, už 33 vteřin pryč, prosím. Tak, dále jsem zjistil, že pan Madar z UFA má na všechno své velké odborníky, to jsem taky rád. Panu Hausenblasovi bych jenom řekl, že stopa ANO není proto, protože ANO ve svých řadách kandidujících do zastupitelstva města nemá žádné politické cestovatele ani žádné jiné kandidáty, kteří byli kdy za jakou stranu. Já bych prosím otázku na pana Hausenblase. Vzhledem k tomu, že máte středobodem své kampaně bývalý činoherní klub, chci se zeptat, jste přesvědčen, že otázka bývalého činoherního klubu, respektive ta kauza, je... Prosím, nechte domluvit. Promiňte, nechte prosím pána domluvit. Nechte prosím pána domluvit. Děkuju. Nechte prosím pána domluvit. Ať si řekne, co potřebuje. Dám vám 20 vteřin navíc, prosím. Není to fér, ale když křičíte na někoho, musíš. Já bych vás prosil opravdu o klid. Ještě jednou, dobře, je to činoherní studio, které jste si zvolili středoborem svého programu. Jestli jste přesvědčen, že to je základní borem, co trápí Ústečáky. Děkuju. Dobře, děkuju vám. Skončil jste na minutě 45, ale to bylo proto, že jsme tady měli tuhle drobnou přestřelku. Já vám děkuju za doplnění, ale prosím příště o trošku korektnější. Pan Hausenblas, to byla otázka přesně pro vás. Já nejsem, nebo nebyl jsem respektive jakoby denodenním návštěvníkem činoherního klubu, ale studia. Ve chvíli, kdy došlo k ohrožení jedné z mála věcí, která v Ústí nad Labem opravdu vytvářela dobré jméno našeho města a přesahovala jeho rozměr, tak jsem prostě cítil jako povinnost se o to postarat nějakým způsobem, proto jsem se do toho vložil. Dlouhou dobu, proto možná si vzpomenete při té plně první nástupu, já jsem se stranil, byl jsem v pozadí. Nechtěl jsem prostě tu věc politizovat v době, kdy bylo důležité vyjednávat a snažit se zachránit tu situaci.
potom nezbylo nic jiného, než převzít řízení a pomoct i finančně. A já si myslím, že to bylo jedna z nejlepších věcí, která se letošním roce v Ústí nad Labem povedla. Dobře. Vedlo to ke zvednutí občanské společnosti, k aktivizaci a mimo jiné k rekonstrukci tohoto úžasného prostoru. Myslím si, že se nemáme za co stydět, určitě to není. Dobře. Prosím, dokončete myšlenku, abychom se dostali k dalším otázkám z publika. Určitě to je začátek a já jsem rád, že jsme spíš makali celou dobu a snažili jsme se pro tohle město pracovat. Říkají jinde tady to makání. Po billboardech, jo? To je dobře, radši děkuji. Výsledky a čísla, než lachání. Děkuji. Děkuji. Pán v první řadě, dáma za ním se pak hlásila. Promiňte, ne, nezlobte se, ne, máme nějaká pravidla. Máme nějaká pravidla. Pán v první řadě, dáma za ním. Promiňte. Dostanete se za chviličku znova ke slovu, ano? Prosím. Martin Konečný. Já si myslím, že problém celé téhle debaty je samozřejmě v tom, že nepřišli zástupci současného vedení města. Já to nemůžu. No, druhý problém je trošku tendenční vedení pana Železného, to je můj kurty, v pořádku. Ale chci se zeptat všech dnešních zástupců jednotlivých stran, jestli cítí problém Ústí nad Labem v tom, že řekl bych, současné vedení města, obraz Ústí nad Labem celku zničilo takovým způsobem, že jsme nuceni, my všichni, možná diváci nebudou posoudit, sedět tady a nebýt schopni se právě tohoto vedení vůbec zeptat na jejich názory, na jejich cíle, které byly, které splnili. A spoustu z nás jsme nuceni vůbec do té politiky nějakým způsobem zasahovat a je to zakládání nových hnutí různými, řekl bych, hrátkami, diskuzemi, kterých oni vůbec nejsou schopni se účastnit. A myslím, že to lecos o současném vedení vypovídá. Takže je to... Nepochopil jsem teď, promiňte, jak zní slova klasika, jak zní otázka. Jestli cítí všichni účastníci dnešní diskuze nějakým způsobem, to, co vy jste zmínil na začátku, řekl bych, že to, co se už dnes děje v současné vedení, jestli už je za hranou vůbec nějaké rozumné politické diskuze, či vůbec politiky. Dobře. Máme ještě 10 minut na debatu, takže se obávám, že na nikoho dalšího už nedojde. Já říkám realitu, jestli tohle je tendenční řízení, omlouvám se za to. Prostě taková jsou pravidla. Prosím, pane Koluchu, pojďme tedy kolečko od pana Kolucha k panu Hausenblázovi. Jaká byla otázka teda? Já vám nebudu tlumočit. Já ti zopakuji. Jestli cítí tady všichni, že to, jakým způsobem vedlo na, řekl bych, minulé 4 roky, toto město, ten politický, nechci tomu říct, ale řekne to paskvil, který tady vznikl, jestli vůbec bylo snesitelné a řekl bych, jestli to bylo před hranou toho, to je snesitelné. Dobře, děkuji za doplnění. Prosím, všechny odpověď. A děkuji, já to jako jsem vysokoškolský pedagog, tak když dovolíte, já to oznámkuji. Tím skončí. 4 minus. Děkuji. Pan Madar, prosím. Já tomu, na co se ptáte, rozumím a to byl jeden z důvodů, třeba, proč my jsme se rozhodli jakoby znova jít do toho rizika, do té politiky. Že jo? To, jak to tady 4 roky vypadalo, to, jak tady vznikaly, všichni to víme, koalice, nekoalice a různý přehazování, všem šlo jenom o jednu věc, o kšefty a nekomunikace k tomu, že jo? A závěr absolutní arogance zastupitelstva ve vztahu Čihoheráku a Kamuletu, to je jasný. Takže v tomhle já s váma souhlasím. Nevím, co k tomu říct víc. Děkuji. Paní Tomková, prosím. V tomhle případě taky souhlasím s tím, co tady říká pan Manar. Dobře, děkuji. Vlastně de facto, to je stejný důvod, proč my vlastně tady sedíme. Já to máme odborníky, jak říkal pan Šepa. Pan Junek, prosím, Severočeši. Prosím, pan Junek, Severočeši. Prosím. Já nevím, jestli někdo z těch lidí, kteří tady jsou, jestli se někdy zúčastnili zastupitelstva na magistrátu. Já jsem taky měl tu možnost se tam párkrát podívat a vím, že když se něco lidi nemají dozvědět, tak se to prostě nedozvědějí. A když si potřebujeme něco protáhnout, aby se to odhlasovalo, tak si to protáhli. A bylo to udělané způsobem, který mě právě nabádal k tomu, aby se něco změnilo na tom magistrátu, aby ty lidi prostě viděli a slyšeli, co se tam celý ty roky dělo. A já jsem to už psal i na některých profilech. Já bych se jednou hrozně rád dostal do nějaký šuplíkový komise,
Protože když jsem s někým mluvil, tak všichni říkali, já tam toho mám, že by se všichni divili. A já bych hrozně rád to, co tam leží, viděl a mohl to ukázat vám všem, protože si myslím, že bychom se divili asi úplně všichni. Děkuju. Strana svobodných občanů, prosím. Strana svobodných občanů, pan Novák, prosím. Ano. Takže v první řadě svobodní v Ústí nad Labem nekandidují proto, že aby se vůči něčemu vymezovali. Jejich hlavní prioritou je prosazovat vlastní program, proti nikomu se nevymezovat, ale samozřejmě to vedení, které tady posledních 10-15 let bylo, napáchalo tolik škody, že bude ještě dlouho trvat, než to všichni, ať už kdokoliv z nás, tady dá dohromady. Co na to řekne pan Bzura? Motivace pana Bzury právě tady dneska, proč tady dneska sedím, je ten důvod, že jsem byl velmi nespokojen s předchozími zastupiteli a co si člověk neudělá sám není, takže teď tady jsem, dostal jsem důvěru od TOP 09 a samozřejmě svými silami, se svými kolegy se budeme snažit změnit obraz města Ústí nad Labem, tak aby bylo vnímáno jako atraktivní místo pro život, nikoliv jako rozkradené město, byť krajský, sice uprostřed krásné přírody, ale v podstatě zpětně několik let zpět není jediná pozitivní kauza, vesměs nás zmiňujete ve zpravodajství pouze s negativní nálepkou a samozřejmě je na nás, aby jsme toto změnili, aby jsme znova udělali atraktivní místo pro život, pro podnikání a zvedli ekonomiku města, která je středobodem všeho, o čem se tady dneska bavíme. To mi ne, to už od roku 65 mediologové Galtung a Rugeová vymysleli termín negativita, to jsme si nevymysleli my, tak to prostě bohužel v médiích je, za to samozřejmě máte možná pravdu, ale prostě to tak reálně je. Teď mě bude velmi zajímat, co řekne pan Turek. Já jsem chtěl říct jenom jednu věc, že já taky prostě považuji za nešťastné, že se tady neúčastní této dnešní debaty nikdo prostě ze současného vedení města. Byli omluveni. Já si myslím, byli řádně omluveni, ale myslím si, že je to škoda a myslím si, že, a to je můj názor, už tady prostě plno věcí předřečníci řekli, ale já si myslím, že tím vrcholným kritériem hodnocení práce vedení města jsou volby. Dobře, děkuji. Pan Hausenblas jako poslední, prosím. Já si dokonce myslím, že řada zastupitelů by měla být souzená a odsouzená. Vezmu jenom dvě kauzy. Jedno je muzeum ústecké, kde se prokazatelně rozkradlo 54 milionů korun a neprokazatelně 200 milionů korun. Existuje na to vyšetřování policie, které pouze řeklo, že nelze prokázat, kdo jak zvednul ruku. Existují svědci, kteří vědí, jak kdo zvedl ruku a jednoznačně je tedy možné tenhle ten spor nebo tuto věc odsoudit. Druhá věc je amulet. Amulet je naprosto flagrantní kradení za bílého dne. V zásadě je to 3 neděle stará kauza. Asi jste s tím předpokládám seznámeni. Nezbylo než podat trestní oznámení a věřit, že prostě bude s tou kauzou nakládáno. Myslím si, že jak to v přírodě funguje, hůř, aby bylo líp. To znamená, dostali jsme se do takové fáze, která aktivizovala občanskou společnost a poctiví slušní lidé konečně jdou do veřejného života, protože pokud se nebudou občané města, kteří jsou slušní, zabývat veřejným prostorem, tak tam prostě zůstane prostor pro ty nepoctivé a tak dále. Makáme, bude líp, to jsou ale fakt teze, které slýcháváme z jiných programů, jo? Ne, dokončete klidně myšlenku. Tak, já bych chtěl ukončit s vizí. Naší vizí je Ústí nad Labem, město, kde se dobře žije udržitelným způsobem. Děkuji. To, proč jsme šli do politiky. Máme ještě 4 minuty na tu debatu, přátelé. Dámě jsem tady slíbil slovo, prosím. Máte minutu a půl. Krásný dobrý večer, doufám, že jsem také slyšel. Ano, jste. Renata Božena Sazečková, rodila, Úsečanka. Velice ráda bych se zeptala, jako bývalá výkonná ředitelka Svazu cestovního ruchu Ústeckého kraje a jako šéfová zahraničního obchodu Ministerstva zemědělství, velice ráda bych se všech členů, kteří jsou tady v tu chvíli u nás v klubu. Není to slyšet, měla bych se asi točit, že jo, aby to bylo... Máte půl minuty za sebou, prosím. Velmi by mě zajímalo, jaký mají vztah tyto pánové ke komunistické straně. Jsem zakladatelkou fondu a nadace novorozeckého oddělení Kolibříček a velkou podporovatelkou nadace Karla Kryla. A mě velice zajímá, jak tito pánové chtějí pokračovat ve šlépějí. A dáma. My se velice dobře s Leštěmi známe. Maminka je vedoucí finančního odboru. Takže opravdu se velice dobře známe všichni tady. A mě by velice zajímalo, jaký mají vztah ke komunistické straně, která nám tady vládne na kraji. Jsme krajské město, mě to velice zajímá. A ty odpovědi. Dobře, děkuji vám. Tak, přátelé, tímto
Tímto tady končím diskusi s vámi, protože už máme jenom 3 minuty a to ani nestihneme projet to kolečko. Já jsem to sice možná říkal trošku tendenčně, ale upozorňoval jsem na to, abyste to věděli, ale bohužel. Pane Koluchu, prosím. Já to odpovím jenom slyšíte mě? Děkuji. Ano. Není bílo a není černo. Jinými slovy, co kdysi, já jsem 69. ručník, takže když se dělali klíče, bylo mi kolik nějakých na vysoké škole, chci říct jednu věc, že všechno nebylo špatné, tady se automaticky říká, že všechno bylo špatné. Chci říct, že dobré tam bylo, víc bylo samozřejmě špatného, ale ne, že všechno bylo špatné. Prosím, prosím, nechme kandidáty domluvit, ano? Jste mi to vysvětli jako 3leté holce, prosím, jako 3leté. Já to nevím, já neznám. Prosím, prosím, už třeba nechme dobré, odpovídat. Tady se pán ptá, tady prosím, se ptám smál, tak já vám odpovím, co bylo dobrý? Dobré bylo, co se teďka zavádí po x lety. Přece maturity byly udělány. A to vymyslel kdo? Komunisti. Prostě, takže my zavádíme něco, co dávno bylo, prostě a říkáme, že to bylo špatný, kdysi dávno, že to udělali komunisti. Ne, ta myšlenka byla dobrá, možná špatně realizovatelná, ale přece jasná věc. Děkuju. Pan Madar, prosím, a vztah ke komunistické straně. Já už jsem to tady jednou řekl, já jsem tady zmínil, že jsme, nebo já osobně jsem zažil do roku 89 dost represí, že jo, a dost příkazů z této strany. Jedna věc, toto jsem řekl. Druhá věc, která tady je, zase je vina státu. Stát tuto stranu nezakázal. Ta pokračuje. To je druhý aspekt, to znamená dneska je to demokratická strana jako každá jiná. Jsme jediný kraj, kterýmu vládnou komunisti. Plzeň snad ne, tam je ČSSD. No. Ale víte, co je pro mě nejsmutnější, jakože dneska mladí už si nepamatujou teda to, co my. A asi se jim to všechno málo říká, nebo já nevím. A k té levici prostě mají vztah, který dneska je a který mají... Prosím, prosím. Já jsem ho řekl, prosím, já jsem ho teď řekl. Pokud můžeme, tak přeskočme dál, jo? Jestli jste to řekl. Ano, děkuju, paní Tomková. Tak já svůj osobní vztah ke komunistické straně absolutně žádný vztah k ní nemám. Dobře, děkuju. Pan Junek, prosím. Když budu mluvit osobně, komunistická strana, represivní systém. Já jsem tím byl postižený hodně, protože mě rodič emigroval v 68. roce, takže jsem si užil svoje s tímto systémem. Nicméně navážu tady na pana doktora Madára. My jsme to všichni měli šanci vyřešit. My jsme všichni měli šanci vyřešit, dostat komunistickou stranu mimo mantinely toho, aby vůbec se účastnila politicky veřejného života. My jsme to nikdy neudělali. Nikdy nás nebyla ta potřebná většina, aby jsme to udělali. A my to musíme nějakým způsobem tolerovat. Nicméně můj osobní postoj je negativní. Děkuju. Pan Novák za Svobodné. Pan Novák za Svobodné, prosím. Prosím, mluvte. Dobře. Můj čistě osobní názor na komunismus a na komunisty a stejně jako na jakoukoliv jinou zločineckou organizaci potírající základní lidská práva a svobodu je, že je to zlo, je to zlo, je to zlo a jestli mohu parafrázovat, já mám rád ty parafráze, jeden úryvek z jednoho filmu, komunisti jsou a komunismus je a doplňte si tam, co chcete. Děkuji vám za korektní verzi toho výroku. Děkuji. Pane Bzuro, prosím, TOP 09. Já věřím v lidské schopnosti, v tvořivost, kreativitu, v motivaci a samozřejmě v lidskou svobodu. To nejde v žádném případě s komunistickou teorií, s diktátem jedné strany, celé většině, to nejde dohromady s omezeními, restrikcemi, zákazy. Takže jednoznačně s komunisty ne. Děkuji. Pane Turku, prosím. Já jednoznačně spolupráci s komunistickou stranou odmítám, to je jeden z důvodů, proč jsem v ODS. Děkuju, pan Hausenblas, prosím. Podle mého názoru komunistický režim zničil tuto zemi, do dneška se s tím vypořádáme. Na druhou stranu nejsem ideolog, třeba pan Kubín, zrovna jeden z lidí, nebo Ústečanů, šel tvrdě proti systému, až nakonec mu byl nalezen černý odběr, takže je to o lidech, v komunále to hodně o lidech. Každopádně myslím si, že komunistický režim zničil svobodu, popřel ji, sebral nám ji, popřel individualismus, prostě
všichni byli zatlučeni do stejné velikosti, takže popřel leadership, popřel osobnosti a to nás hodně poškodilo a v neposlední řadě naučil nebo v mnoha lidech způsobil pocit, že nepotřebují převídat odpovědnost svůj život, že se o ně jaksi někdo postará, že se něco postará a tak dále. A to vlastně vede k obrovské pasivitě v naší zemi a právě k neaktivitě občanské společnosti. Děkuji vám. Jenom jestli dovolíte. My jsme nedávno řešili v České televizi stížnost jednoho diváka na pořad o Miloši Jakešovi, tedy posledním nebo předposledním generálním tajemníkovi UVKSČ. A když kolegové nevěděli, jak to vyřešit, tak já jsem jim doporučil, stačí otevřít na internetu zákon o protiprávnosti komunistického režimu. Je to psaná norma, která je velmi tvrdě napsaná, velmi explicitně tvrdě napsaná. A tam je řečeno úplně všechno. Takže třeba řešit objektivitu ve vztahu ke komunistickému režimu podle tohoto zákona vůbec nelze. Stejně tak máme paragraf 405 trestního zákoníku o takzvané osvětimské a jáchymovské lži. Nesmí se v této zemi pod trestem odnětí svobody popírat zločiny komunistů. Je to takhle explicitně řečeno v zákoně. Mimochodem, Komunistická strana Čech a Moravy má ve svých programových tezích, škoda, že tu nejsou. Já se to vždycky ptám, co to znamená, že základním cílem je socialismus, který ovšem, jak víme, není v souladu s ústavou České republiky. Vždycky se na to ptám, ještě jsem na to nikdy od nich nedostal odpověď. Promiňte, že jsem tuhle poznámku, ale to s tím zákonem o protiprávnosti je fakt strašně zajímavá věc. Pokud to neznáte, doporučuji k přečtení, protože je to velmi zajímavé čtení. Tak. A teď začneme u pana Hausenbláze a vy máte všichni vyplněné ty své formuláře, takže vás poprosím, máte vyplněno? Máte vyplněno. Vemte si mikrofon a na závěr vám všichni jakoby něco slíbí. Ono je to trošku, já jsem zažil jednu debatu, kde všichni kandidáti řekli, nic neslíbíme, protože nevíme, koaliční potenciál a tak dále, ale organizátoři chtěli se o to tady pokusit, prostě chtěli. Takže každý z účastníků se teď pokusí něco slíbit. Prosím, je to na vás, pane Hausenbláze. Já se zasadím o to, aby v Ústí nad Labem se vytvořilo takové hospodaření, kde se nedá krást, aby na všechny data, na všechny informace, které se týkají hospodaření s veřejným majetkem, bylo vidět a aby každý občan si mohl najít, co ho zajímá. A protože když se takhle nastaví systém, tak tady začnou fungovat autokorekční mechanismy a nedá se tady krást a vlastně zloději se seberou a půjdou zase odům dál. Druhá věc je ta, že se maximálně zasadím o zrušení hazardu. Ústí nad Labem považuji to opravdu za zásadní systémový problém, který nám vlastně brání nastartovat prosperitu. A třetí věc je ta, že udělám maximum pro to, aby se Činohrák vrátil tam, kam patří a aby jsme v Ústí nad Labem měli kulturní město. Děkuji vám. Tedy organizátoři původně vepsali do těch blanketů, že by to měly být tři teze ze sociální oblasti, které se zasadí prosadit za předpokladu, že bude zvolen do rady města, abych to vysvětlil, ale samozřejmě, pokud tam jsou jiná témata, je to zcela na kandidátech. Pane Turku, prosím. Tak já jsem si tady poznačil dva takové body. Ten jeden má bezprostřední souvislost s tím, co tady bylo řečeno v té oblasti bezpečnosti. Já bych se v radě města zasadil za předpokladu, řekněme, volných finančních prostředků o navýšení počtu městských strážníků, jak jsem tady říkal. No a potom druhý bod tady mám poznačen, který s tím bezprostředně souvisí, že bych v té radě města inicioval, řeknu, návrh do zastupitelstva na změnu jednacího řádu v tom zastupitelstvu, tak aby neplatil ten nahubkový zákon teď. Dobře. Pan Bzura, TOP 09, tři teze. Tak první z těch tezí je zcela jistě otevřená radnice, musíme být transparentní, každý občan musí mít po té zkušenosti, kterou jsme zažili za posledních několik volebních období, možnost ověřit si všechny smlouvy nejenom města, ale i příspěvkových organizací města a obchodních společností. Další věcí je, musíme být atraktivní pro investory, protože jsme tradičně průmyslové město, nemůžeme na jednu stranu omezovat tradiční průmysl v tradičních průmyslových zónách a nedávat příležitost pro další rozvoj podnikání v městě Ústí nad Labem, protože máme zde velmi vysokou nezaměstnanost a ty negativní věci, o kterých jsme se bavili celé té přední části, tři teze, prosím, s tím souvisí. To byla druhá. Dobře. A třetí, musíme nabídnout příležitost sociálně slabým, kteří zde jsou, kteří nikam nezmizí, nikdo je nikam neodstěhuje, musíme jim nabídnout příležitost, aby se s naší většinou společností zžili, aby dostali příležitost pracovat, byť nemají vzdělání. Takže to je prostě dlouhodobý koncept, ale jistě to není na jedno volební období. Pan Novák za Svobodné a tři teze, prosím. Já jsem se tady připravil právě na tu sociální oblast něco. V první řadě teda je to zvýšení bezpečnosti v ulicích, ať je to cestou prevence, osvěty, anebo vzdělávání mladých. Chtěli bychom taky nastolit dialog s neziskovými organizacemi,
právě v tom kontextu prevence, osvěty, vzdělávání. A třetí věc, ta se netýká sociální oblasti, ale kolegové přede mnou se taky z téhle škatulky vyklouzli. Takže my bychom chtěli bojovat proti veškerým vyhláškám a zákazům, které jakýmkoliv způsobem omezují svobodu, ať už svobodu jedince, svobodu podnikání, a nebo svobodu projevu. Děkuju. Pan Junek, Severočeši a jeho tři teze, prosím. Já jsem to trošku to téma teda podcenil, protože jsem se zabýval pouze tou problematikou sociální oblasti. Je to na vás. Nicméně teda, co já bych určitě chtěl prosadit, je víc peněz na aktivity našich dětí, protože když jsem si prohlížel v poslední době statistiky, tak jsem zjistil, že teda naše děti zásadním způsobem omezují přístup ke sportu a je to především díky financím, protože já nevím, kdo z vás máte děti, který by rádi sportovali. Promiňte, není to diskuse, je to už opravdu jenom tři teze rozvedené. Takže určitě peníze do oblasti, aby naše děti mohly sportovat, aby to finančně neruinovalo ty rodiny. Druhým bodem rozjet program sociálního bydlení a určitě startovací byty pro mladé rodiny, protože ta mladá rodina to potřebuje nejvíc, aby měla možnost někde začít a pak se osamostatnit a jít vlastním směrem. A třetím bodem, já bych si hrozně rád představil, aby se nám vrátilo taková ta problematika toho zdravotnictví blíž ke školám. Mně hrozně vadí, že naše děti nemají preventivní prohlídky u zubaře, mně vadí, že u našich dětí nikdo nekontroluje pravidelně očkování a mně vadí, že naše děti třeba z Malečova nebo z jiných okresů musí složitě dojíždět a přestupovat, když jedí do školy. A hrozně bych jim přál, aby měli autobusy, jako to je běžný v zahraničí, kde je naloží, odvezou a zase rodičům přivezou. Ano, děkuju. Paní Tomková za ANO 2011, prosím. Tak určitě podporovat veškeré dostupné projekty prevence kriminality, mezi nimi například preventistu, asistenta domovníka. Já si myslím, že to není špatný. Například ve městě Rotava už na Sokolovsku už ten projekt úspěšně 2 roky běží a má poměrně dost dobré odezvy. Za druhé budeme iniciovat zavedení alternativního trestu do přestupkového zákona obecně prospěšné práce. Myslíme si, že pokud pachatel přestupku nic nemá, tak a nemá z čeho to zaplatit, tak tohle se určitě splní svůj represivní, ale i výchovný účel a za třetí získat finance na výstavbu sociálních bytů. Děkuji vám. Pan Madar, Ústecké fórum občanů. Já jsem nad tím hrozně přemýšlel, jak to uchopit a pak jsem zvolil jakoby pravidla, jako když nastoupíte do nové firmy a existuje určitý styl řízení. Čili jsem si to rozdělil přesně do těch tří jakoby tezí. První, která platí vždy a všude, je prostě styl řízení. Jo. To znamená jasná týmová práce, komunikace, otevřenost, slušnost. V případě města je to jasně účast občanů na řízení, veřejný diskuze na zastupitelstvu, zveřejnění dokumentů, odborné činnosti mají dělat úředníci. Politici jako ve firmě management jsou tam proto, aby to město někam strategicky vedli. Takže to je první teze. Druhá, a zase v tom managementu máte nějaký krátkodobý cíle a k těm okamžitým cílům v případě úspěchu jasně na prvním zastupitelstvu patří změna statutu města. To znamená ve dvou bodech. Účast těch... se trošku, ty body už je nějak moc na můj ne, vkus. Dobře. To je druhý bod. Dobře, druhá teze. Druhý bod ve dvou bodech, dobře. Pořádku. Změna statutu města. Dobře. To znamená účast na zastupitelstvu, to musí schválit statut, jednací řád a potom přesuny kompetencí z rady na zastupitelstvo, aby rozhodovali všichni zastupitelé. A poslední jsou ty dlouhodobé cíle, zase neslibujme nesplnitelné, analýza, bezpečnost, úklid města, ale konkrétně se to bude odvíjet, až se ty analýzy zpracují. To je všechno. Děkuji vám. Pane Koluchu, prosím. Já tady mám napsáno, taky jsem se to poznačil, že slibuji, že do roka, do dne. Slibuji, že udělám tyto činnosti. Věřte, že do roka do dne ty činnosti, které jsem se tady napsal, nelze udělat. Já slibuji, že pokud budu zvolit za Čistné Ústí, tak se budu snažit, aby do 4 let jsem se každému z vás mohl podívat do očí a říct, že jsem se prosadil o tyto 3 věci. Bezpečnost, a to už jsem tady říkal, od ubytoven po sociální byty. Já neříkám nulová tolerance, já říkám dodržování zákonu a větší přímost policie a omezení hazardu přes Čisté ulice. To znamená, to už tady bylo řečeno, kulturní a sportovní život,
My říkáme, že svoz dopravu zdarma, což tady už od roku 2010 bylo, a doprava pro seniory a děti zdarma městskou hromadnou dopravou. A třetí věc, a to už jsem tady už tady říkal, čistá hradnice, pokud teda budu stále říkat to čisté, provedení auditu a všech smluv, kam vůbec peníze jdou, protože to nikdo neví a nikdo nechce zveřejnit. A potom komunální práce, neříkám politika, práce. Chci, aby rozhodoval, co se postaví a kde se postaví lidé. Ne úředník, který tam nikdy nebyl a řekne, tudy něco povede. Děkuji. Děkuji vám pěkně. Dámy a pánové, jestli dovolíte ještě ode mě jednu poznámku. Přesně před 25 lety, na podzim 1990, se konaly první komunální volby u nás. A já si vzpomínám, jak tehdy můj blízký příbuzný byl autorem hesla občanského fóra Buďme tady doma. A já, mě bylo tehdy 17, jsem byl opojen tím, že máme svobodu a že před chvílí byly velké parlamentní volby do federálního shromáždění a České národní rady. A říkal jsem, a co to je za volby, to je nějak jako ještě tady jako na ten národní výbor nebo ten úřad a to. A bylo mi vysvětleno těmi příbuzným, že to jsou možná pro nás, pro každého, ty důležitější volby. Jsou to volby, které jsou možná pro nás jednodušší, protože volíme ty, které dobře známe, třeba i naše sousedy. A já jsem si postupem času tomuto blízkému příbuznému, jakkoliv mu často nedávám zapravdu dal. A já jsem třeba strašně rád, že můžeme v komunálních volbách volit, jak říká pan prezident, takzvaným panašováním, tedy že můžeme si vybrat, vlastně úplně všechny si můžete vybrat, když na to přijde, když budete chtít. V každém případě ale, když k těm volbám nepůjdete, tak pak hold se nemůžete úplně divit a nemůžete tak úplně nadávat. A ještě jedna teze. Já jsem říkal před 24 lety samozřejmě, ale před 25 lety, to bylo za pár dnů, to bude 25 let, co někteří z nás jsme tam na rohu té národní třídy a Mikulanské stáli. A já vždycky říkám, stáli jsme tam, a nejenom tam, ale i na těch předchozích demonstracích, co jsme tam chodili, proto, aby každý měl právo říct, co chce, aby každý měl právo se svobodně rozhodnout. Takže vám doporučuju, abyste se svobodně rozhodli a abyste se rozhodli v každém případě správně. Děkuju vám za shovívavost, omlouvám se, pokud jsem byl tendenční, já to slovo neznám, ale moje jediná tendence byla, abychom to nějak stihli a aby všichni měli plus minus stejný čas a abyste se mohli vyjádřit i vy. Takže vám děkuju za vlídné přijetí v mém oblíbeném městě Ústí nad Labem a třeba někdy při nějaké příležitosti zase na shledanou. A děkuju všem kandidátům. Na shledanou, dámy a pánové.